Že? Jinak o tom nastavení mysli, jo? Tak já jsem si uvědomila, jak strašně krutě je důležitý právě na tom Novém Zélandu. Protože já jsem měla hrozně natrénováno asi na tu Great Divide, já jsem nikdy nejela, tak já jsem to dělala tak, že jsem si občas, když jsem šla třeba spát, tak jsem si představovala, jako jak prší, jak mám promoklou bundu, všechno, teďka tam nechci někde kempovat, protože tam všude samý medvědi, já mám rozbitý kolo, takže na něm nemůžu jet a takhle tlačím prostě dva dny. A takhle jsem si úplně jako připravovala na to nejdrsnější a že to prostě dám a že toto. Aha. No a ta Great Divide pro mě byla právě jako relativně i lehká, protože jsem měla takový jakože mindset toho, že to je fakt jakože drsňárna největší. A nakonec to bylo jako v pohodě relativně. Mojím posledným hosťom v tomto roku je Jana Líška, s ktorou sa dostaneme zo severu Norska na juh Portugalska na bicykli po trase zvanej European Divide Trail. Rozprávali sme sa o bikepackingu, o samotnej trase European Divide Trail, o tom, ako sa dostala ku bicyklovaniu a tiež sme sa dostali do takej filozofickej roviny a bavili sme sa o tom, že prečo vlastne človek robí takéto dlhé aktivity. Epizóda je nabitá informáciami, zážitkami a veľkou inšpiráciou, takže prajem príjemné počúvanie. Moje meno je Bohužan Toška a toto je Live Podcast. Kedy si vlastne prišla z toho výletu svojho? No, ty jo, ani nevím. Já myslím, že minulý týden, ale já ten čas moc nesleduju. Jak člověk nemá ani jako práci, ani žádný jiný závazky, tak já myslím, že jsem se vrátila minulý čtvrtek, před týdnem, anebo před 14 dny. Ale já myslím, že před týdnem, že tady tak dlouho nejsem v Čechách. Týden, jo, minulý týden jsem se vrátila. Uh-huh. Jo. A jaké byly ohlasy doma, keď jsi přišla? Hele, dobrý. Ale tak já pořád jako hodně kuď přicházím. Rodina to tak nějak jako, že asi úplně jako nevnímá. A kamarádi, tak ty se vždycky vyptávají a mě lepší ohlasy jako u dětí, no. Tak já jsem oblíbená teta Líška. se s těma dětma tak jako vždycky bavím, tak jako kdyby byl dospělý a takových různých věcech, hezkým právem a takový neuvěřitelnosti, jakože člověk jede na kole přes celou Evropu, tak to je baví. Jasně. Asi občas nevědí, jestli se z ní dělám srandu, nebo jestli to je jako vážný, tak jim posílám pohledy a tak to. No, jsou to také neuvěřitelné příběhy, podle mě, lebo prejsť na bicykli, čo bol tvoj jako keby posledný výlet, tak prejsť na bicykli zo severu Evropy, z Norska až do Portugalska je jakože brutál. Brutálna vec. No, to se ani nezdá. Ono se to zdá jako brutální, když se na to podíváš takhle jako od stolu, ale když vlastně v tom žiješ, tak to je, mně přijde jako brutální, že lidi chodí 40 let do práce od 8 do 4. No, to je další extrém asi, no. To hej, ale fakt... Ja som o tom vôbec nepočul predtým, že existuje nejaká trasa proste z Norska do Portugalska. Neviem, či to je dlho už. Ta trasa je úplně nová a teďka bych asi mohla něco říct třeba vlastně o tom bikepackingu. Ono vlastně v Evropě je docela jako hustá síť různých cyklostezek, jo, různý ty Eurovela a tak. Ale to jsou většinou trasy pro takový jako silničkáře a to hodně se to jezdí, hodně se to třeba kolem řek, takový jako, že mě to třeba osobně úplně jako nějak neláká. Čiže rovinka. No a ten bikepacking to má, teďka jako nechci lhát, myslím, že to má kořeny nejspíš někde v Améru. A je to prostě terén, je to nějaký jakože gravel road, je to takový jakože různý polní, lesní cesty, nespevněný povrchy a jako mountain bikeové věci, věci pro horský kola. Mm-hmm. A já de facto si myslím, že to je vlastně jakoby nejznámější a taková jakoby, byť třeba ne nejstarší, to nevím tu historii, ale prostě nejvýznamnější je ta Great Divide americká, která vede vlastně přes, teďka nově začíná v Jasperu a začínala v Banffu a jde do Antelope Wells v Novém Mexiku a přejde to vlastně skalistý hory. Myslím, že tam ty skalistý hory vlastně to rozvodí, překročí asi 40krát prostě každý den nahoru a dolů a je to super. No a tohle stává vlastně European Divide Trail, o kterém teďka mluvíme, tak to ten
To je dílo jednoho člověka, Angličana, a on to vlastně publikoval teďka na jaře. A já jsem vlastně první člověk, který to teda jako jel na jeden zátah. Vlastně jsem první člověk, který to jel celý vlastně po autorovi. A protože prostě to je nová trasa a já jsem byla docela rychlá s očkováním. Mm-hmm. Spousta lidí to nechalo být kvůli koroně, že to nepojedou a udělali teda dobře, no. Jak už jsem říkala předtím, tak mi autor po dojezdu napsal velice dlouhý omluvný e-mail s tím, že zjistil, tam jsou stovky chyb. Když jsem se u 3 měsíce stěžovala na to, že mi to tahne různým křovím a bažinou, že tam jsou hodně tam je jako soukromých prostě pozemků a chtěl jsem to dostat do nějakého problému, tak on se vždycky tvářil, že asi jsem nějaká prostě ženská na kole. A že jako, slabá. No, no a teďka se do toho podíval, až když jsem to dojela, nevím proč, a zjistil, že mu to tam špatně, když to trasoval, tak mu to tam špatně naběhlo a ten komut mu tam vlastně vždycky vybral jakoby tu variantu pro ty horský kola, což jo, není vždycky, jako víš co, máš horský kola, jsou různý stupně a občas jsem jako, takovým jako nějakým endorovým tam terénem stála do takových schodů to kolo různě, ale jako víc než jako na jiných trasách. No, jako bývá to běžný, v tom bikepackingu už se to kolo jako nosí na zádech a tak, ale většinou to má smysl, třeba na tý great white to bývá jako. Ale ne tak často, a hlavně to má smysl, že tam jako třeba někde jako zkrátíš něco, nebo prostě jako něco pěkného vidíš. Tady ta cesta vedla třeba křovím, když vedle toho 10 metrů prostě vedl právě ten gravel, jakože prostě takový jako trošku divočejší, ne asfalt, ale takový jakože nějaká taková cesta rozumná, která se bikepackuje, jako jezdí, tak a ty tam tak, no, vyloženě jako křovím tam třeba na 5 kilometr, až ti to trvá prostě no, před hodinu, ještě pomalej, jsi vždy si šel. Akým způsobem může jeden člověk spravit trasu cez celou Evropu? On to mal nějak prejdené, či si pichol do mapy prst a že tuto pojde? No, autor to jel. Já myslím, že já jako nechci za ním mluvit, vůbec se k tomu nechci moc vyjadřovat, vlastně toho moc nevím, ale vím, že to jel. A že vlastně to tak jako postupně dával dohromady, že to nejel jakoby jednu sezónu, ale že mu to trvalo několik let. A bylo tam to i znát, protože třeba na severu se mi kolikrát stalo, že už tam ta cesta nebyla, že už tam postavili mezi tím jako nějakou rychlost. Nebo tam třeba, já jsem hodně jela jakoby stavbama vůbec, jakože bylo vidět, že to třeba jel před 3 rokama a opravdu tam byla asi nějaká jako taková buchvíjaká, barciaká jako cesta. A teďka tam najednou, jak tam projíždí prostě půl dne po stavbě. Tak on to pojede snad znovu, protože si uvědomil, že to teda jako opravdu jako není pěkný a že tam těch chyb je spousta. Tak kromě toho, že jsem teda jako hrozně omlouvala, tak říkal, že to příští rok jako se projede ještě jednou. Mm-hmm. Tak doufám, že jako nedoporučuju jako nikomu to příští rok jet. To myslím, že ještě nebude opravené, jo. Že a počkat 2 roky a pustit no, se do toho. No, možná i ty, jo. Když třeba o tom někdo napíše nějakou opravdu pozitivní recenzi, jako do té doby bych si vybírala i jiný trasy, no. To. Čiže od těba by nešla pozitivná recenzia teraz. No, tak já vlastně jako nemůžu ani říct, jaká ta trasa je, protože jsem jí nejela tak, jak on jí zamýšlel, ale jak jí publikoval. Mm-hmm. Mě hele třeba první den hnedka, po prvních 2 kilometrech, mě to tam to zatáhlo. A to jsem se právě všimla té chyby už hnedka první den. Tak to jsem mu hnedka psala, protože tam je popis trasy a je tam, jako jedeš po takový gravelce a jsou tam díry. Jako, já mám občas, se omluvám teda, problém jako s českýma výrazem, jak se no, jsou tam takový ty vymlatiny prostě v tom, v té cestě a vidíš kostel. A já jsem tam prostě tlačila bažinou, ne? A ještě mi tam kdo si říkal, že tam je vlastně, to je na hranicích Ruska, začíná to v Grenzi Jakobself, a to je na hranicích Ruska a Norska, a to je docela ostře střežná hranice, protože to je vlastně jediná hranice, nebo teďka nevím, jestli jediná, nebo ještě nějaký to bude, ne, ještě nebude to jediná, ale tak je to někde, kde se vlastně západní Evropa, respektive na to stýká s Ruskem přímo, že jo? Tak je taková docela ostřejší a je tam jako hodně teda jako vojenského pásma a já si myslím, že jako vím, že jsem byla jako na hranici, myslím, že jsem to nepřekročila, myslím, že by mi dali vědět, jako kdybych to vojenský pásmo jako překročila, že oni tam toho hoši docela asi sledujou, ale tahle jsem tam teda, nebo jsem tam tak jako tím tou bažinou to kolo tak jako tlačila
Říkala jsem si, že kolik lidí se mě teďka kouká těma dalekohledama a baví se jako. Kým no. Len dalekohled mi tak dobré. Keď. A to vlastně byla první hnedka chyba na začátku, kdy to tam vlastně opravdu šlo jako nikudy má kudy, by to vůbec jako jít nemělo ani. No a to, na to mě autor prostě řekl, jako no, budou tam chyby, je to práce jednoho člověka, tak, mm-hmm. tak to. Mm-hmm. No a pak se to teda na toho za 3 měsíce podíval. Predtým, jak sa dostaneme čisto k tej trase, chcem prebrať tvoju nejakú históriu, lebo prejsť proste z Norska do Portugalska na bicykli za 3 mesiace si vravila, ne? 3 měsíce a týden asi. Uh-huh. A ja som teda v plánu rýchlejc, ale nejak to ne. Že je to proste obrovská vec, podľa mňa, a pre veľa ľudí tiež. Že čo máš, ako si s tým začala, s tým bikepackingom? Že kedy bola tvoja nejaká prvá cesta, alebo kedy si sa naučila bicyklovať? Hele, ja si pamatuju, to prišlo nejak spontánne, že som tenkrát byla v Brně na výšce a řekla som si, že proč bych do Brna vlastne jela vlakem, nejakých 130 km, když tam môžu vlastne dojet na kole. A to dáva zmysel, ano. A tak to jsem tak nějak pak vlastně na té výšce občas takhle jezdila a to bylo teda jako jednodenní, to ještě nemá jakoby s bikepackingem nic společného a tam jsem pochopila, že vlastně nemusím jet nějakých 30 nebo 50, ale že můžu prostě 130. Tak, a že to prostě jde, že akorát člověk stane dřív a trošku delší dobu do toho jako šlape. No a pak já nevím, no, já jsem vždycky měla takovou, jakože, tak asi člověk to má v sobě, prostě cestování, já jsem viděla takové od dětství, mě lákal horizont, jsem vždycky koukala na západ slunce, já jsem tak si jako, už jako děcko říkala, jaký by to bylo, kdybych jako mohla jako pořád jít a to, co by tam pořád bylo, co tam jako je, tak to byla taková jako moje hodně, hodně dlouhá jako dětská představa, jsem si vždycky říkala, že jako jednou tam jako vyrazím a půjdu a půjdu. A vlastně původně jsem si i myslela, že spíš jako budu chodit nějaký jako dálkový trasy, ale to kolo tak nějak ani vlastně nevím, jak se to stalo. No. On to je, je to rychlejší, je to bezpečnější a prostě, když si člověk vlastně začíná takhle od nuly, jakože sám najednou prostě, tak já jsem chodila dřív jakoby nějaký, jako víš co, víkendový nebo 5denní prostě výlety, ale když chceš sám takhle vyrazit na několik měsíců někam, tak to kolo mi přišlo takový lepší, no. A hlavně, že netáhneš ty vlastně baťohy na zádech, že to tělo je tam prostě není tak zatížený jako při těch přechodech, tak jsem tak nějak začala a se to nějak jako to stalo. A vlastně první trasu dlouhou, kterou jsem jela, jakože já jsem teda jako měla se sebou pár třeba jako několika denních jako výletů, ale tak opravdu několika denních, ne ani týdenních. A první, co jsem měla, byla právě ta americká Great Divide. To bylo hned prvé. V roce 2018. No, tak to tam docela hodně šekovalo jako na tom trailu, že jako tady nějaká Češka si tak vždycky, no tak co si jela? Říkám, no ještě nic. Do Brna, na výšku. No, jednou jsem jela do Brna na kole. Tak to tam vždycky jako borci jako volili oči, no, že si tak to... Tak já jsem, ale u mě to bylo takový ekologický, no, já jsem žila v Banffu, jsem to měla jakoby výzvat do Kanady, tak jsem byla rok vlastně v kanadském Banffu, kde to vlastně začíná ta trasa, ale když já už jsem tam trajela s tím, že vlastně už to chci dát, už jsem o tom věděla, proč tam jedu a tak to. No. Wow, a to bylo, ta americká má kolko kilometrů? Ale to já právě ani nevím, protože já si tak nějakám jako někam i zajedu. Myslím, že na konci jsem měla na tachometru nějakých 5200 nebo 300, ale že to má nějaký 4 něco. Ale ono opravdu jako tam... Já jsem teprve ještě jela do Glacier National Park, jakože si to takovou jako detour, ale... no, má to nějaký 4000, několik stovek. Není to tak dlouhý a... Ale to se vždycky jako pak jako napočítá tím, že vlastně jako vždycky popojíždíš různě, jako nikdy to, no, vždycky tam za tisícovku jako lítám. Půl, nebo 500 km. Tisíc hore, dole. Jasně. No, takže tak. No a potom jsem vlastně hnedka další vlastně půl roku v zimě jela Nový Zéland. Mm-hmm. A to bylo dobrý, to bylo
to jsme měli s kamarádem. My jsme se setkali v Banfu na, na pivu, jsem tak chodila, jak jsou takový ty skupiny všude na světě, jako Češi a Slováci. Češi a Slováci v Banfu, Češi a Slováci v Norsku, Češi a Slováci v Irsku, na Maltě. Tak jsem do Češi a Slováci v Banfu hodila, jestli někde někdo na pivo, tak nějaký klučina, jo, jdem na pivo a my jsme tam seděli u toho piva a já jsem zjistila, že on chce jet Kanadu od západu na východ a já chci vlastně tohle místo, tak, tak jsme se dohodli, že další jako výlet dáme spolu a dali jsme pak Nový Zéland. Tak. Ale tu ten prvý výlet si dala sama. Hele, já jsem to dala sama. Já jsem teda nezačala sama. Já bych si myslela, že na to i nemám. To člověka jako vůbec by mě hlava nepustila myslet si, že můžu přijet z Kalisky hory a kempovat tam někde v divočině sama. A existuje cosi, jestli asi třeba posluchači možná znají couchsurfing. Ano. Tak, no to nebrat, ale existují pro cyklisty, se jmenuje warm showers, jakože teplá sprcha. A tam kromě toho, že to vlastně opravdu jakoby funguje, že opravdu mám pocit, že když chci ubytování, nebo když jako někdo chce, tak mu ho poskytnu, že to tam ta komunita je taková jakože sepjatější, tak jednak to teda funguje jako na ubytování, ale taky tam je fórum a hledají se tam jakoby spolucestovatele. No já jsem tam tenkrát jako narazila na nějakého Anglána a on říkal, se mnou pojede a byli jsme i docela dlouho v kontaktu, třeba půl roku a měla jsem pocit, že toho člověka jako znám, že to bude v pohodě. No hele, první vlastně osobní setkání, když jsem toho člověka viděla, pak ještě jako z několika set metrů, tak jsem viděla, že to nepůjde. Už jako taková jako řečtila. Bylo. No a no, klučina nebyla na to úplně připravená, ani fyzicky, ani jako psychicky a vlastně pak jsme se po týdnu dohodli, že to asi ukončíme a on teda nakonec jel ještě chvilku po silnici nějakých pár dní, to už jako sám teda jako nejel přes hory a já jsem pak pokračovala, já jsem nepokračovala teda hnedka na začátku sama, protože já jsem se potřebovala dostat do Ameriky do Whitefish, aby si koupila, my jsme se rozdělili za americkýma hranicema a já jsem si potřebovala koupit nářadí na kolo, protože my jsme si rozdělili vlastně věci, tak já jsem měla vaření, to jsem zjistila, že v tom malém městečku Eureka, nevím, jak se řekne anglicky, Eureka, nevím, pro mě to je Eureka, no. Tak v Eureka, že on tam, ten můj parťák, to vaření někoho sežene a já jsem pak potkala dva Slováky z Bánské, kluky, a ty mě sebou vzali vlastně dva dny přes hory, abychom dojeli do toho Whitefishe a já jsem dokoupila prostě věci a pak jsem s nima vlastně ještě jela do toho Glacier National Park a pak jsme už jakoby každý jeli jakoby vlastní cestou. Ale, no jela jsem sama, ale tam vlastně to jezdí docela dost lidí, takže jsem mu jako hodně, vždycky jsem někdy třeba kempila, že tam člověk potkává, pořád ty samý tváře. A on se na tom jakoby nedomlouváš, neřekneš si, hele, jako budu tam, sejdem se, ale vždycky to tak nějak dopadne, že vlastně tam ten pocit toho, že tam člověk jako nechce být sám a chce ten zážitek sdílet, je tak silný, že vlastně třeba pak ještě 14 dní jsem pořád kempovala s těma samýma lidma vždycky večer. Vždycky to. Já jsem taková ambiciozní, tak jsem vždycky někam řekla, jo, a půjdu tam. A oni, no, jen tady, tady já teďka večer už tam jako dorazili taky. Vždycky, jo, když se to jako dojeli, jo. No. No keď ti dievča povie, alebo žena, keď ti povie, že bude dlhšie, akože pôjde ďalej, jak dvaja nejakí chlapi, tak asi, no, asi ich to, no, to štve. Ne, tak to sú bude väčšinou takový ako starší lidi, ty už to máš srovnaný v hlavě. Spíš o tom, že to baví proste s nima pak lidma tam jakoby to sdílet večery, ty zážitky a bavit se o tom, že vlastně máš tu samotu a ten klid během toho dne a pak je třeba jako dobrý mít tu společnost, no. No určitě je to taky, také povzbuzujúce, no, pre toho člověka, lebo být sám, jak no, teraz si asi na tom evropském bolandu byla sama. To bylo, no, to bylo teda něco jiného, no. Čo by som zase nepovedal predtým, lebo keď si představím Kanadu, tak si predstavím divočinu a tá Európa mi príde taká viac, také viac civilizovaná. Čím méně lidí, tím víc si společenský. Právě jakože v té Americe, tam opravdu jako pár lidí to jede a ty se všema, ale když třeba proti tobě někdo jede, tak jako zastavíš a pokecáš. A pak spolu třeba kempujete, když jede s tím samým směrem a máš tím lidem blíž. Já jsem pak vlastně třeba s tím Gay Divide jsem letěla do Frankfurtu a že si vezmu právě nějakou takovouhle to eurovelo, že prostě tím dojedu do Čech prostě po
že to nějak zkombinuju ty cyklostezky. Mm-hmm. No a hele, já jsem po dvou dnech sedla na vlak, protože jsem z toho měla hroznou depku. Protože ty potkáváš ty hordy těch turistů s těma baťohama, baťožinama, ortýbáckýma, jako se stěhovali někam. A sotva ti pozdraví a já jsem byla zvyklá vždycky zastavit, pokecat, jo? A že ty vlastně potkáš toho člověka třeba jednou za pár dní, někoho jako novýho, nebo i třeba za den, tak to. To je jedna věc a druhá věc, jsem byla hrozně pomalá, protože v tom prostě v té divočině prostě jedeš. A teďka jsem byla naučená, že v každém obchodě jako zastavím a najím se pořádně, ne? Ano. Jakože a dokoupíš, no ale dělají to v Evropě. A já jsem si říkala, hele, tak když ujdeš 130 prostě kiláků tam někde prostě v horách, tak tady pojedeš domů 150, 180 tam dáš. No a já jsem skončila na nějakých 80 za den, protože jsem pořád někde seděla a jedla. Veľa rušivých vplyvov. No, hrozný. Ta Evropa je na tom z toho horší, no. Mm-hmm. A opravdu, jakoby čím víc lidí, to je třeba jakoby další důvod, proč nejezdím takovýhle třeba ty cyklostezky jako profláklí anebo nějaký města. Protože v té divočině se necítíš sám. Tam seš jakoby sám, jako fyzicky, třeba jsem byla jako tak kempu někde v lese a seš v pohodě. Ale když třeba pak seš někde ve městě, tak teprve jakoby na tebe dolehne to, že cestuješ sám a že vlastně bys šel jako na to pivo, tak se tam posadit na tom nábřeží a podívat se prostě tam řeka nebo prostě já nevím co. A teďka najednou tam tak jako sedíš a koukáš do mobilu, no, místo toho, aby ses tak jako s někým bavil, tak. Wow. Ten Nový Zéland ma zaujíma, viem, že tam je trasa cez tie dva ostrovy, turistická trasa. Mm-hmm. Je to niečo podobné? No, to je taková varianta, vlastne oni oba, i ten Great Divide, to je vlastne podobný tomu, zase chodí, že jo? A myslím, že tady jsi měla nějakýho hosta, který se bavil o tom Continental Divide. Ano, ano, Continental Divide Trail. No, tak to je obdoba vlastne, cyklistická. Okay. A občas to jakoby míjí, jakoby teda, pardon, občas to jako potkává, tak občas to je jakoby stejný, ale prostě oni chodci se dostanou do těžšího terénu, než mi na tom kole. Jasně. A to je to samý vlastně s tím Novým Zélandem. Jakože to je jakoby cyklistická obdoba, kdy se to vlastně jakoby ideálně, tam jsou nějaký části, které jdou stejně, ale prostě my si nedáme nějaký jako horský úplně, jakože opravdu. No teďka v té Evropě jako jo, ale nebylo to asi s záměrem, to tam jako prát po pěších, no. Ano. Takže jo, takže to je podobný tý, tohle se jmenuje Eateora a to druhý je strašně obdobný název a teďka bych to úplně jako zkomolila, ale plete se to úplně každý vlastně, jo, tak jedno je pěší, jedno je cyklo a to cyklo je jakoby lehčí, no. Jasně, a tak přizpůsobené na ten bicykel. By to člověk projel na tom horském kole, tedy. Mm-hmm. S baťohama. Áno, a tam si ste vlastne začali dvaja a ste aj dokončili dvaja? Nedokončili dvaja, protože kamarádovi zemřela maminka v mezičase, takže to bylo takové nečekané, takže se vrátilo vlastně těsně před koncem, úplně vlastně asi týden, než jsme dojeli. Mm-hmm. Tak to bylo šok, no, tak se vrátil domů a to jsem pak dojížděla teda sama. Ten týždeň v tom. No, pár dní vlastne. Čo máš v hlave, keď proste vieš, že ideš s niekým, lebo máš ten pocit, že ideš proste s niekým, budeš tam, nebudeš tam sama a potom niečo sa stane a ten človek odíde. Že máš tú silu v sebe, že, alebo máš tú motiváciu dokončiť to stále? Jo, určitě. Tak a navíc já jsem, musím říct, že teda kamarád a zdravím Láďu, ahoj. Tak on byl strašně skvělý v tom, že já jako asi úplně nesnesu moc dlouho jako lidskou společnost a už jsem byla asi dost protivná, měla jsem hodně ponorku. A on je takový, jako, že je opravdu hodný a tak jako, že snažil se pořád jako to. A byla jsem na ní teda občas dost hnusná, no. A že vlastně, musím říct, že vlastně se mi i trošku ulevilo, když jakoby odjel potom, že jsem měla ten svůj prostor, že opravdu je to jinak, já to třeba bych mohla jako někomu něco doporučit, tak já nedoporučuju cestovat s někým. Jo. Doporučuju, aby člověk cestoval opravdu sám, takovýhle věci, protože je to náročný. A na druhou stranu mě se stalo i v Americe, i teďka na tom European Divide Trailu, když jsem jako někoho potkala, že jsme si natolik sedli, že jsme pak vlastně trávili ten čas, který byl daný jakoby spolu. Že tam je to jiný, protože když jako s někým vyrazíš, tak máš ten závazek. Mm-hmm. A
Je to o tom, že prostě nechceš toho člověka nechat jako ve štychu, nebo prostě jako jste vyrazili spolu, jako že prostě nechceš tomu člověku říct, hele, já končím a ty si jedeš vlastní cestou. A když takhle potkáš vlastně někoho na tom trailu, tak víš, že ten člověk je jakoby nezávislá jednotka. A vlastně, já jsem dvakrát se mi to stalo vlastně na konci té Ameriky, poslední 14 dní nebo 10 dní jsem jela ze Stacy, Američanka. Mm-hmm. A úplně jako boží, super, já jsem byla opravdu hodně, hodně ráda, že jsem Stacy potkala. A bylo to fajn, po těch měsíce a půl procesování sama, tak jako je s někým. A teďka se mi to stalo zase naopak na začátku se Španělem, s Javierem a on pak zase se vracel do práce, takže jsme spolu projeli Švédsko a vlastně ani ze Stacy, ani s tím Javierem jsme se nikdy o tom nebavili, že bychom si řekli, pojedeme spolu. Že to tak nějak jako, že jako první jsme spolu jako kempili prvních pár dní jenom a pak najednou jako jsme tak jako vlastně jeli vedle sebe de facto celou dobu a že to nemáš ten závazek a že tam, že ty jsi s tím člověkem, protože s ním chceš bejt a ten člověk je vlastně z toho samého důvodu a není tam nějaký jako jsme kamarádi, tak spolu teda pojedeme, jakože potřebuješ tam mít ten prostor, no. Že ti to vlastně dává i jako mentálně prostor. Mm-hmm. Když jsi s někým, se kterým, s kým být nemusíš, tak je to jakoby snažší. Tak, a toto dává smysl, že ty máš prostě cíl to dokončit, ideš sama, ten člověk, koho tam stretneš, má svůj cíl dokončit to a len si nějak zpříjemníte ten čas nějaké dny, čo je super, čo je fakt bomba. Jo. Je to dobré, no, takové jako nečekaná potkání, jako a třeba teďka jako ten European Divide Trail, já si myslím, že jako nepotkat Chavyho, tak to snad ani jako nedojedu, jo, protože ona to, teďka bych to jako ještě vysvětlila možná posluchačům, tak je to teda trasa pro vlastně horská kola a jak jsem teda říkala, tak jsem pak se dozvěděla od autora, já jsem na to pořád nadávala, že to je těžký, že to nedává smysl, že to prostě opravdu tam víc toho tlačím. Já si mám pocit, že jsem to, jakože mi to trvalo opravdu díl, než jsem si myslela, jsem to viděla tak na 2,5 měsíce maximálně, ideálně 2 měsíce, no a nakonec 3 měsíce a něco. Mm-hmm. A že mám pocit, že jsem jako, že když někdo řekne, že jsem přijela jako Evropu na kole, tak já mám pocit, že to jako není úplně pravda, že jsem ji jako i z části přešla. Se tlačí z kolo. Mm-hmm. Takže říkám, že jsem cestovala Evropou s kolem. Nie na kole, s kolem. No a mě právě v tom Švédsku, když jsme jeli s tím Chavim, tak to bylo dobrý, že tam byly třeba úseky, no to někde na jihu, tam bylo na, že nás to zavedlo na švédsko-norskou hranici a to jsme, myslím, dali prostě asi, nevím, 6-7 kilometrů, asi 2,5 hodiny prostě. To, wow. To tam to kolo poponáš. To je prostě poponášíš prostě přes hrnici. A být tam v tom sama, tak asi jako opravdu se zblázním, no. Mm-hmm. A takhle jsme se tam z toho dělali srandu a no a pak jsme si mysleli, že pojedeme a odpoledne další prostě hodina asi na kilometru a půl, to bylo ještě horší. To prostě nešlo. A to jsem teda hodně nadávala a pak jsme teda zjistili, že to byla vlastně opravdu chyba v té mapě. Mm-hmm. I ten den nám to ten autor řekl, když jsme mu to jako posílali takový jako různý zprávy, o tom si snad dělá srandu, tak pro mě, že na to asi nemáme kola dost dobrý a pak se podíval do té mapy a zjistil, že opravdu tam to turma to jít nemělo. To jsem tam, když se to plně nalažený kolo třeba chvíli byl docela rychle, protože on závodil. My jsme se vlastně setkali tak, že on odjel North Cape 4000 závod a pak se po dojezdu se rozhodl, že vlastně má čas, takže pojede tak nějak postupně dolů po té a tak jsme se vlastně potkali. A on měl to kolo opravdu jakoby lehký a tu výbavu vlastně neměl skoro žádnou, takže on to kolo zvednul jednou rukou a já to mám tak, že to kolo oběma rukama jako nadzvednu. A teďka tam byl takový jako opravdu takový terén, kdy já jsem si myslela, stokrát jsem to kolo přes něco musela přenést, prostě to bylo neuvěřitelné a přišlo mi to i jako, byla jsem naštvaná, víš, to jsem říkala, to zase si tady jako někdo hodně ego a udělá tu cestu tak jako drsňáckou a pak se tady člověk se z toho může zbláznit, no a pak jsme teda zjistili, to byla chyba, no. A to hodně pomohlo být prostě s někým tohle s tom. A pak i vlastně později, protože on odlítal domů, jsme dali Švédsko, pak musel do práce zpátky, takže pak jsem mu vlastně od Dánska jela sama. Ale měla jsem právě jako záchrannou linku telefonní jako denodenně prostě. A ono to je zážitek, který jakoby nemůžeš sdílet s někým, kdo to nejel. Mm-hmm.
jako ty ostatní lidi vůbec neví, o čem mluvíš, nechápou, nedokážeš to představit, takže ty se potřebuješ jako vypovídat a vynadávat a prostě a to hodně pomohlo to, že vlastně to byl někdo, kdo věděl, jak to vypadá, jako, že tam, a tiež ťa vie nejak podporiť viac, jak ten človek, ktorý nevie, že o čom rozprávaš, určite. A koľko vážil tvoj bicykel, vieš? Aj s výbavou? Nevím. A ani to nehodlám zjišťovať. To mi hovorí každý. To mi aj Luboš Seidl povedal, keď sme sa bavili o tom Kyrgyzstane, že nevie ani nechce vedieť, lebo by ho to rozčulovalo. Hele, no, já jsem na dojezdu, jsem se snažila to kolo jako zvihnout do výšky, jakože takový to vítězný. No a jako nadzvihla jsem ho, ještě mě tam čekali na konci holky, třeba se v tom ještě budem bavit, tak mi ho pomohli, tak dát jako nahoru dík, kdy jsem taková vorala a já jsem si ještě ten den, úplně poslední den toho trailu, jsem si hnula zádama, jsem si zablokovala záda, takže já jsem pak se 14 dní vlastně vůbec nehla, nebo týden, vlastně až teď tam přestalo bolet. No, to, já mám takový trošku problém jako se zádama, já jsem se nějak jako rychle ohnula, když jsem hledala čelovku, když jsem dojížděla za tmy. A, takže já s těma zablokovanýma zádama jsem se snažila to kolo zvýhnout. Takže mám fotky, jak mi takhle vrávora. Vidíš, že opravdu to dávám veškerou energii, abych to kolo udržela nějak to. A myslím si, že jako sílu docela mám. Jako, že, no. Takže málo za pár kilo. Mělo, tak já jsem měla s sebou vlastně, já jsem měla teda bikepackingovou výbavu, takový ty různý baťušky, které se mi teda rozpadaly. Jo, musím říct, že jako investujte do dobrých, jo, nekupujte to, co jsem koupila já. Ale váhově jsem na tom nebyla o moc líp, než jsem to vlastně jela s těma paneers, jako takovýma těma velkýma krosnama. Že jsem si myslela, že to byl jakoby velký rozdíl v tom stylu, ale v důsledku to takový strašný rozdíl nebyl. No? A ten bike si mala nějaký speciální? Nevím, či to je rozdíl mezi klasickým bajkom horským, alebo... Asi je, ale já nemám. A ani mi to tady u té trasy jako nevadilo. Třeba ten autor má opravdu jako pěkný kolo, no? Tak on to má zasponzorovaný, takže a on má i takový jakože docela silný ty tires, ty pláště, takže projede prostě jako toho víc. A třeba jeden klučina mě právě já jsem byla dost kontaktu s ostatníma lidma, co to jeli, byť to teda nejeli celý, to jsem vlastně kontaktovala jedna jakoby německá firma a řekli mi, hele, my víme od autora. Teďka můžu se tam trošku zamotat, jakože dlouhá. No, to je totiž můj feminismus způsobil to, že pak vlastně oni zjistili, že to jedu první, protože já jsem teda autorovi psala na začátku hnedka, že tam jsou chyby. A on takový, jo, víš co, to je prostě job jednoho člověka, jako chyby tam budou, no, blablabla. Bla, bla. No a pak já jsem měla s tím Chavim, což on nevěděl. A tam byl takový úsek, jakože jako hrozná bažina, a on mu psal. Ale ne Javier jemu, ale autor Javierovi, protože on si dal něco jakoby na Instač a tam ho natagoval. Aha. A on jakože, ježiš, promiň, ne, a ty můžeš mi to říct. A já jsem byla rozčlená, jsem byla vedle něj, říkám, protože ty jsi prostě ten závodník toho Nordcapu, tak tobě jako píše a ptá se, kde jsou chyby a mě jako odpálkoval prostě jako to. A oni jsou ty Španělé takový jako feministi, ne, tak to je takové dobré, tak Javi mu napsal, hele, víš co, já vlastně ani nevím, ty jsi Jany. Ona to pojede celý, jako komunikuji s Janou. Jana vě. A na základě toho vlastně ten autor zjistil, že to pojedu celý. Že asi myslím teda, tak jako, jak by to jinak věděl. No a mě pak asi o týden později oslovila jedna německá firma, že jestli můžu publikovat jako na Instagramu nějaké moje fotky a profil, že vlastně to, oni to sponzorovali částečně tu cestu, nebo aspoň teda vybavení toho autora. A díky tomu, že vlastně oni publikovali můj profil, tak já jsem pak měla hodně jakoby lidí, co jeli ty části. Že věděli o tebe. Takže o mě věděli a tak mi psali. No a právě třeba vím, že jeden klučina, který jel to Dánsko a hrozně v tom trpěl, a Německo a hrozně v tom trpěl, tak měl speciální kolo vlastně Cutthroat, to je od Salsy, a je to jakoby kolo dělaný na Great Divide. A on říkal, hele, a on nikdy nejel, žádnou takovouhle trasu, říkal, no mám asi špatný kolo. A říkám, no a co máš? A on, no mám Cutthroata. A říkám, to je kolo na Great Divide, prostě, ne? Jakože, to není o tom kole, jako já ti říkám, že ta trasa je špatná. A já jsem měla jako hroznou výhodu tím, že jsem prostě znala ty velký traily a viděla jsem, že jako chyba není ve mně nebo v mým kole. Tak to. No tak absolvovat dvě také velké tripy je
je dosť veľa skúseností na to, aby si mohla dať niečo také. Jo, človek má sebevedomí, no. Mm-hmm. Vím, jak to má vypadať, tak to... No, jasne. Tak je to... Čiže oni ťa normálne kontaktovali počas toho, jak ty si išla a jaké by ti pomohli? No, spíš to bolo, jsem tomu říkala, že máme jako takovou jakože psychoterapii vzájemnost s klukama, ale to teda sami chlapi, co tak jakože jeli vždycky nějaké ty části, tak jsme se občas takhle psali, myslím, že tam s tímhle Belgičanem, pak s jedním Němcem, s druhým Němcem, Švýcarem. A všichni prostě do jednoho, vždycky takový, ty to chceš je celý, ty jsi prostě blázen. Ale nemůžu říct, že bych to dělala úplně jako stoprocentně, že já jsem věděla právě od toho autora, že tam jsou chyby, takže občas jsem se i jako, že takhle jako večer už jsem prostě se dostala do nějakého maglajza, už jsem chtěla kempovat, tak jsem si řekla jako, víš co. Že, ale jako většinu mám projetou, no, 90, já nevím, 5% už to bude. To jsem se chcel spýtať, no. Že či si išla vysloveně po tej trase, ktorá bola daná, alebo že si videla, že toto je proste nepriechodné a ideš lepšou cestou. Ale snažila som sa potom ísť, akože fakt 100%, pretože som si práve říkala, když to pojedu první, tak potom chci podať správu. Ale zároveň občas mi teda jako došli nervy, no. A väčšinou tak akože na večer, že už jako ne to, tak... Ale vím, že třeba u toho Great Divide platí, myslím, týkala, jestli to je psaný nebo nepsaný pravidlo, že 95%, aby si mohl říct, že to jakoby jel. A to tam jako budu mít, no. Že okay. Občas, jako nebylo to moc častý, že bych si řekla, jako, víš co, jako, nazdar. Jako, je to můj život, je to můj trail, takže jako... já jsem třeba se mi stalo ve Španělsku, že jsem měla jako domluvenou schůzku v bike shopu, že na mě čekali s opravou kazety, která se strašně špatně schání, teďka s koronou prostě není materiál, není nic. No a jedu si a bylo to moc pěkný, ale jsem si říkala, že to tak akorát stíhám a najednou ty vogo zase nějaký jakože enduro terén, ty vogo, a já jsem tam, hele, to bylo, já myslím, že to bylo pár set metrů a jsem tam třeba zase na půl hodiny se v tom zatkala. Tak to pak jako člověku, já jsem to přirovnávala, to se někdo hrozně smál právě z těch kluků, co tak, tak jako píšem, nemáme žádný jako společný chat group, to máme všechno jako tak jako individuálně, ale že to je jako by takový, ta cesta byla jako toxický vztah, že prostě jako víš, že to je něco špatně, ale pořád jako se k tomu vracíš a zároveň to je občas jako fakt dobrý a ty si pak říkáš, možná je chyba ve mně a bude to fungovat, ale někde se bojíš, jakože fakt se bojíš, co přijde a pak, když to přijde, říkáš, proč tady pořád jsem. To je dobré přirovnání. No, jako trase, jak kamarádka se zrovna takhle jako rozcházela s přítelem, tak jsem tomu viděla tu krásnou paralelu, že oni spolu 16 let takhle pořád, jakože. Ano. A že to je jako fakt špatný mezi nimi a já si říkám, no, teď to je úplně jak, to, jak já tady s tou trasou prostě a taky vím, že to nedává smysl a že to se vlastně akorát takový trápení, no. A zároveň mě to i bavilo, teda musím říct, že jsem z toho měla no, tak teďka strašnou srandu, víc, ono, jako, no, jako třeba, jako ty bažiny byly takový jako zajímavý, tak to tam pak třeba to poslouchání podcastu je skvělý, no. Že se člověk vlastně jakoby ztratí ta hlava úplně. A rozmýšlá nad tou témou. Přestaneš vnímat všechno a posloucháš někoho a najednou zjistí, že už tam dvě hodiny tlačíš a už to přetlačil a už je. A už je to vlastně v pohodě. No. A keď boli také chvíle, také ťažké, že fakt si mala zlý terén a bola si tam sama, mala si počas tých 3,5 mesiaca chuť nejak skončiť, alebo ísť domov, alebo hlavne keď si išla už okolo cez Nemecko a už si bola blízko domu, ako keby, že či si mala takú chuť? Hele, to som si myslela na začátku, že budu mít, ja som totiž to jela s tým, že som vlastne ani jako nevěděla, jestli to pojedu právě do toho Nemecka, nebo si to dám jakoby celý, ale pak už vlastne od začátku, no já jsem tušila, že to pojedu celý. No tak. Ale jsem si říkala, že bych si třeba mohla jako i do práce potom jít, no, ale pak jsem si říkala, že pracovat budu někdy později. A vůbec jako v Německu se mi to netáhlo domů, paradoxně. V Německu mi to táhlo pryč z Německa, teda musím říct. Fakt? To byla asi jediná země z těch, a teď nevím, 8 nebo 9, který jsem projela, kdybych snad se ani nemusela jako vracet. To už mě překvapilo, to jsem si myslela, že Německo znám, ale on z toho kola to je prostě zase jiný a... No, tak to mě netáhlo, to mě táhlo spíš jako rychle do Francie. A... Tam to pak bylo super, tam jsou ty lidi takový trošku pohodovější. A
Neměla jsem nikdy pocit, že by s tím sekla a to se mi ale nestává. Jakože to jsem neměla u žádného z toho trailu, že by mi ani vlastně jako nikdy jsem o tom vážně neuvažovala ani u jednoho z těch trailů, to jsem měla, že bych s tím sekla. Nikdy prostě, ani v nejhorším. To prostě nepřipadá v úvahu, no. A to je, myslíš si, že to je preto, lebo fakt máš ten cieľ, že máš alebo sen, že chceš to dokončiť a preto to tak je, lebo... Ja si myslím, že som proste, ja som taková hodne tvrdohlavá. Uh-huh. A ja málo kdy sa jako zase pro něco nadchnu, ale když už sa pro něco rozhodnu, tak přesto nejde vlak, si myslím, no. Jakože, a hlavne, ja som pořád zvědavá, ja som třeba... Mě trvalo až vlastně někde do jižní Francie, než jsem si uvědomila, že jsem ten jako trail už jako nejlepší. Jsem si pořád jako říkala, to bude lepší, víš, co to Švédsko jede s tím, že tak tady asi nemělo kudy má to líp jíst, tak ti tady honí bažinou, aby to měla nějaký spektření, tak si řekneš, no, tak Bůh ví co, tak to. Dánsko bude lepší, no, pak pojedeš do Dánska, tam tlačíš 30 kilometrů celý den pískem, protože ta trasa vede Dunama. Ani ne po pláži, ani ne po cyklusestě, okay. Ale Dunama. A ještě tam taková oranžová rostlina, seaberries, tomu říká. Je to strašně taky populární v Čechách to nějak pít. Takový, nevíš, roste to u moře. Rakitník. Tak rakitníkem. Aha. A musím říct, že jako teda v rakitníku se nebicykluje úplně dobře. No, tak to dává smysl. A to mi pak třeba štvalo i z hlediska třeba ekologie, protože třeba duny jsou strašně takový, jakože opravdu unikátní jako ekosystém a myslím si, že by tam jako lidi asi neměli se pohybovat s kolama. No, tak to si pak říkáš, to je jenom tady a pak to bude lepší. Pak ono to je lepší trošku v tom Dánsku, to je taková trošku nuda, tam to jede hodně cyklostezky, tam toho terénu moc není. A rovina v podstatě. A je to rovina, tak to tam trošku přihrotíš jako rychleji, říkáš si, tak je to samozřejmě. Mm-hmm. Ono tam taky občas odbočí do nějakého lesa, ale jde to. Sever Německa taky ještě jako jde, no a pak to začne. Pak máš pocit, že si většinu Německa projel kopřivama, ale ne, to se přehání, byly tam krásný úseky prostě, no, byly jakoby špatně pospojovaný a bylo to hodně, hodně těžký, jakože opravdu technicky obtížný a nebylo to prostě pro kola s báklama. No a takže vždycky máš takový ten, říkám, no, tak toxický vztah, že to vždycky jako funguje, je to normální, pak to je skvělý a pak najednou buch. Čiže ten juh, takže, ten juh Německa to přišlo, tak... No, no, tak ono to bylo celou dobu takový, ale pak vlastně to Německo, to, já jsem se to bylo čím dál lepší, ono to bylo čím dál horší, až vlastně do té jižní Francie, kterou jsem to jako vzdala. A pak teda musím říct, že Německo, Španělsko bylo pěkný, že pak vlastně už jako ke konci Francie už to začalo být jako zajímavý a Španělsko bylo relativně jako srovnatelný s tou Great Divide třeba právě. Že máš jakoby velký výhledy, relativně sízný terén, toho tlačení tam bylo jako daleko méně těch nesízných věcí, když tam také jako byly. No ale hlavně ti to stojí za to. Jsou tam krásné hory, výhledy, takový ty jakože big sky, jakože takový to obrovský nebe, že prostě něco vidíš, že nejseš ve křoví. Tak to mě hodně, hodně těšilo. Jako kdyby někdo se rozhodoval, tak můžu, možná jsou tam jako lepší trasy než ta European Divide Trail, ale i na tomhle tom ta European Divide Trail v tom Španělsku, ten není španělské, španělská část je taková pěkná. Tak to bylo super. No. Tak to ke konci 6 tisíc kilometrů, 6 tisíc a něco, 100 kilometrů trpíš a pak poslední tisíc a půl. Ale stojí to za to. Za to Španělsko to stojí. Dobre, čiže začínaš, aby ľudia vedeli aj, že ako prechádza tá trasa, začínaš v Norsku, prechádzaš do Švédska. Do Finska? Norsko, Finsko, úplně jakoby ten sever, tam je prostě, to já nevím, pár stovek kilometrů, to není moc, no a pak Švédsko, to je nekonečný, a pak Dánsko, Německo, Francie, pak tam na chviličku ve Francii se pohybuješ ani ne celý den na hranici se Švýcarskem, vlastně ve Švýcarsku, a, no potom Španělsko a Portugalsko. A hodně těch přechodů je takových skvělých, to se mi právě zase líbilo, že jsem měla pocit, že kdybych chtěla být pašerákem, kdyby jako padla Evropská unie a něco se stalo, prostě, tak já můžu pašovat po celé Evropě, protože to byly takový hraniční přechody. Kde... Ale len zo severu na jih a z jihu na sever. že tam vlastně nic moc nebylo. To bylo takový pěkný, jako vidět tu opravdu ty hranice bez lidí, že tam přicházet jako v lesem.
Čiže to Španielsko bola najkrajšia časť a taká najnudnejšia asi to Dánsko bolo. Dánsko mne sa naopak docela líbilo. Ja som bola hodne prekvapená z Dánska, pretože ja ho znám vlastne z akurát z autobusu nebo z auta. Ja som vlastne predtým byla v Norsku aj ve Švédsku a tak to Dánsko znám opravdu jenom jakoby takovou zastávku mezi takový jako spojovník mezi jako s tím skandinávským poloostrovem a vlastně náma. A jsem si říkala, to bude nuda, placka, tam vlastně nějaký takový ty farmy a to nádherný. Hrozně se mi líbilo. Je to dobře udělané pro kempování, jsou tam různý takový šeltry, kde vlastně zadarmo můžeš přespat, je tam u toho ohniště. A Dánové byli překvapivě super. Kamarádka švédka mi říkala, že oni Dánové jsou takový jako, že Irové Skandinávie. Mm-hmm. Irové jsou takový jako ukecaní a jako small talks a takový hodně pohodlí lidi. A to si myslím, že je pravda, že ty Dáni byly takový, jako nebyly tak chladní, jak jsem čekala vůbec. A je tam hodně archeologie, já jsem archeoložka, takže jsem si tam jako... Okay. Navštívila jako nějaké lokality. Tak Dánsko bylo překvapivě jako moc pěkný. No. Jakože, nejnudnější bylo to Německo, podle mě. Mm-hmm. Jakože, ale to není Německem, to je tím, kudy vlastně má vedla ta trasa. To bylo opravdu občas. A třeba by to aj připadalo jako jinak někomu jinému než Češce, ale jak to je takové ještě k tomu podobné těm Čechám, tak jsem měla pocit, že kdybych tady u nás v Humpolci si tam tlačila kolo někde pod Orlíkem, tak jsem o tom vlastně líp, je to tady i hezčí. Ale no, to je to samé. OK. Čo sa týka nejakých takých logistických vecí, spanie si ako riešila počas tých troch mesiacov? No, já jsem vlastně de facto skoro pořád kempovala, jakože volně. Mm-hmm. A až pak třeba ve Španělsku už jsem si pak zaplatila nějaký hotel, už jsem pak byla taková, jakože mi byla zima, už jsem chtěla nějaký pohodlý, to už jakoby ta hlava jde trošku jaký doháje. No. Španělsku až? No, tak... Si dlouho vydržala. Tak víš co, tak na tom severu to máš vlastně celou Skandinávii, máš vlastně právo volně kempovat. Mhm. My jsme snad ani jako nekempovali, protože jak jsem potkala toho Javiera hnedka asi druhý nebo třetí den, tak on nechtěl ty závody, tak on ani neměl jako stan. A takže tam je dost takových jakože turistických přístřešků a občas jsme se u někoho ubytovali v sauně, když tu saunu nechali odemčenou. To se nám stávalo docela často, no, nějaký zápraží nějakého domku, jako když člověk neudělá nějakou újmu a vidí, tam člověk třeba poklidí. K tomu se dostaneme. No a pak vlastně v Dánsku tam byly taky ty přístřešky a v Německu tam ten paradoxně ten kemping byl daleko lehčí, než jsem si myslela. Mě upozorňovala spousta lidí, že Němci jsou na to přísný, že tam se kempovat jako nesmí, ale já jsem si našla svůj vlastní systém a byl úplně super. Aký je tvoj systém? Jaký je systém? Zradím teďka. A tak třeba hodně lidí se mě bude jako zlobit, jo. On tak není úplně, jako není to správný, ale tak jako člověk musí prostě 3,5 měsíce někde přežít, jako a mě ty kempy prostě nebaví. No, já jsem si v mapách.cz vždycky takhle našla, dala se jakože turistický přístřešek, jakože v angličtině tourist shelter. Mm-hmm. A on ti to vyhodí vlastně čupky, kde je turistický přístřešek a jsou to takový jako altánky, takový jakože prostě, když prší, tak ať tam jako člověk dá sváčů nebo takto. No a to vlastně jsem zjistila, že to je super na to kempování, protože tam vlastně nikomu nevadíš. Nevadíš tam zemědělcům, nikomu na soukromém pozemku tam vlastně nejseš, nevadíš tam myslivcům, protože nerušíš zvěři tam nevadíš, protože tam jako to je uzavřený, to je vlastně lidský, oni tam cítí jako ty pachy a tak. Takže já jsem přespávala jako celý Německo v takových různých jako altáncích a přístřešcích. Vždycky samozřejmě někde úplně bokem, nikdy bych se jako nalezla někde u města, ani náhodou to jako ne. No jasně. Ale oni jsou dost často i někde jako uprostřed lesa, že tam máš jako takový jako turistický zastavení nebo kapličky a tak. A... Ale podle mě to je super a no. Nemá se prečo kto na teba hněvat, že máš to tam sedění. Tak v tom Německu kempovat, není tam to právo volného kempingu, ale zároveň prostě, hele, já si vždycky říkám, že to jsou věci, které vymysleli lidi. Mm-hmm. že když mám pocit, že jako opravdu jako neškodím, mě došlo třeba hodně o tu zvěř, jakože já na rada kempu někdy úplně zas tak, jakože
divoce, protože ty vlastně nikdy nevíš, komu jsi v cestě. Jakože, jestli tam, jakoby, v jakém teritoriu nejseš, a mi se takhle jednou stalo, že jsem už ve Francii, a to jsem byla teda v Altánku, tak jsem jako nevadila, ale ty krása, no to byla říjen, a to bylo takhle docela hluko v lese, a teďka to je taková symfonie asi 4 jelenů, a jeden přímo mě, jako, až jsem ho pak ráno potkala, byl vlastně fakt desítky metrů ode mě jenom, a oni tam celou noc prostě jeli. Ruja vole. Ano. A tak jsem byla ráda, že vlastně jsem v tom Altánku, že jim jakoby nevadím de facto, to moje přítomnost tam. Že ty zvěři prostě, že tam opravdu nejsiš na těch trasách nebo tak. Že tam jako neplašíš zbytečně. A zároveň jsem si říkala, co tady pro boha dělá, protože já se celou noc nevyspím. Jsem v životě neslyšela, jako je na vří, to je fakt masakr. Nepočula si predtým nikdy? No, tak jako u nás na Vysočině jako nemáme jako těch jelenů, už by tam jako zapravení chodili. Lebo u nás na Slovensku je toho veľa a presne túto jesen to bolo, že wow, také divoké. A to ešte bolo takový štipný, ja som si říkala, že bych toho jelena mohla tak jako odlákat. Že mu tam pustím jako hudbu, že třeba se jako přesune někam trošku dál, že teda jako vyruším, no, že budu taková jako... No a mě tam nějak nešlo načíst data a jediný, co se mi na Spotify jako načetlo, byla taková italská romantická píseň. To je Amo od Ulberto Otzi, se jmenuje Uzi, nějak tak. A to je takový to, znám ze soundtracku z Casa del Papel, ne? Takový to, omu, časom. A teďka se to tam v noci uprostřed francouzského lesa hrála jako do říjen jelenu, toho italskou romantiku. Neodešel. Neodešel. Tak. Líbilo se mu možná počúvat. Tak. Však on chcel romantiku, tak no. asi mu to vyhovovalo. Ale nepřišla teda ani jako žádná to, tak láni, tak nepřilákala se. Wow. A v tom Norsku náhodou nějaké soby alebo losy boli? Tak soby jsou vlastně zvířata, které jsou polodomestikované. Oni vlastně patří sámu. Nikdo jiný než sámy nesmí soby vlastnit. A oni vlastně si má kočují, že jo? No a já jsem měla to štěstí, že to byla sezóna, kdy se přesunul na ten nejzaší sever, takže spousta aj těch bílejch, tím se jim říká gaba. A to byl zážitek pro mě, víš co. Hlavně první, já jsem přijítla do finského Ivala, o tom jsem se teda odebrala na sever. No já jsem kempovala za letištěm u takový řeky a teďka jako v noci, on nebyla noc, že jo, tam ještě pořád polární den, a, nebo nebyl už polární den, už slunce zapadlo, ale bylo vidět. A teďka jsem koukala, že tam něco chodí a že to má jako rolničku. Říkám, to je koza, ne? Prostě bílá. Tam asi tam neviděla. Říkám, kurňa, jsem kempu nějaký, nebo stanu nějaký kozy. No a pak jsem ráno zjistila, že to je právě sob. A oni se tam přišli k řece napít a to bylo úplně krásné uvítání. Já jsem zrovna i narozeniny, tak to bylo takový jako, že wow. A vlastně takový hnedka stádo, jestli jsem říkala stádo, asi ano. Stádo sobu se tam přišlo jako vyvelet k řece a úplně wow, to jsem nikdy neviděl. No a pak už tam máš prostě, to už ani nevnímáš. To je taká sranda. Už jsem to. To je taká sranda, že člověk vidí prvýkrát něco, wow, aké to je krásné a nevie sa toto. Hej, a každou jednu fotku, prostě všetky fotky spraví a potom vidí druhý deň, tretí deň, štvrtý deň a už to je. A losa jsem viděla jednou ve Finsku. Ale to mi tam pak, to bylo zrovna u nějaké silnice a tam projelo auto, tak mi ho tak vyděsilo. No a potom ve Švédsku jsme viděli, a tam byly 3 losy na jednom místě. A byl tam i teda samec a to bylo moc pěkné. A třeba losa jsem viděla i v Kanadě, když jsem měla tu Great Divide, to bylo ještě vlastně na začátku s tím Angličanem. A to bylo dost nepříjemné teda. Oni ty losy jsou vlastně de facto způsobují i víc jakoby zranění než třeba medvědi. Ono to je nebezpečné, já jsem počul. Je to nebezpečné zvíře. A my jsme mu vlastně jakoby zablokovali přístupovou cestu, protože on žral tam co si nějaký křoví ze silnice v takovém poměrně hustém lese. A ten sob se tam vlastně nedokáže v tom hustém lese jako pohybovat. A my jsme přijeli od té meadow, od té louky, kde vlastně on asi tam teď přišel.
No a nechtěl tam uhnout, už vlastně jakoby my se tam šašili asi půl hodiny a opravdu vždycky jsme se jakože rozdělili, že teda zkusíme projet, tak on se vlastně jakoby postavil do té silnice a na něm vidět, jakože to poznáš, tu řeč těla okay. i v zvířatech prostě, jakože je naštvaný a že teda jako... Tak jsme pak se jakoby vrátili a kempovali jsme zpátky, de facto jsme už nepostupovali po večer. Tak to jsme kempovali, jsme se vraceli asi, já nevím, 5 kilometrů, tam bylo takový jako kempoviště, zase nejsi v tom národním parku jako spát, jako bůh ví kde. Mm-hmm. OK, vraťme sa k tomu spaniu. Že... Prepáč. Lebo... Nie, to ja som dal otázku o zvieratkách, lebo však zvieratka. Že v Nemecku na tých šeltroch si spala a potom to tak pokračovalo, že si spala vonku až do toho Španielska, keď ano, si... Ano, no, tak ja som akoby naučená proste, akoby spát bezpečne, proste, opravdu tě nesmí nikdo vidieť, to... spíš daleko od města, jakože ho doporučuju spát daleko od města. Nikdy člověk jako neví u těch větších aglomerací, jakože. Takže dál od města, jakože i třeba 10-15 kilometrů, jako u těch velkých měst, ne u těch menších. No, občas teda, když nemám pocit, že nejsem úplně jako nikde, že občas jako opravdu máš pocit, že jako v lese, tam nikdo nic není, ale že tak si nacházím takový místa, které nejsou úplně vidět a třeba i ten stan stavím bez čelovky. Jo. Jako já dám hodně na osobní bezpečnost a taky na instinkt. Už se mi stalo jako nesčetněkrát, že jsem třeba se přesunula někam, že se mi tam vlastně nelíbilo. A podle mě to člověk jako pozná, cítí, že jak se tam líbí. Jako dobrý třeba na tom místě, když někam přijedeš, tak tam chviličku pobejt a rozkoukat se a tak jo, tak ne. A zase jako nebyt úplně paranoidní, protože to by se člověk jako nevyspal, ale jo, nesmíš mít vyloženě špatný pocit, protože to třeba ani jako by nevíš, co to tvoje, jak tvoje podvědomí pracuje, co ono zpracovalo za věmi, když jsi jel a co ti vlastně říká. No. A musím říct, že se mi to oplatilo teda. Vím, že tam se stalo něco jako špatného velice a že někomu jinému teda a že já jsem byla v tom samém místě a tam mi jako podvědomí mi řeklo, tady jako spát nebudeš. Ani náhodou. A to jsem tenkrát poslouchala zrovna tebe, že jsem měla Simu v tom podcastu a jela jsem snad asi do 11 do večera se z toho místa jako dostat. Tak zase jsem si dala takovou noční. A vždycky, když tam třeba byl pak jako nějaký občas jakoby cyklostezka, když ta trasa byla jakoby, ono to občas spojuje jako něčím lehkým, jakože nějakou právě třeba to Greenway, tak tohle místo tam právě bylo takový, jakože se tam jako nelíbilo za prvé a za druhé tam byla tam ta lehká cyklostezka, takže to jsem měla za tmy několik hodin prostě a poslouchala jsem, jako ona jako běhala, tak jako tím, říkala, může tak, ale víš co? Wow. A vedela si, koľko si spala vlastne počas noci, že či si vedela ten, lebo keď si bola, ja neviem, veľa hodín počas dňa v aktivite, tak treba to nejak vyrovnať tým spánkom dobrým, že si sa vedela vyspať vôbec na jo, takých miestach. No, mne trvá obecne dlho usnúť. Já třeba s tím, jakože mě hrozně lákají závody, ale zároveň vím, že tohle je problém. Že když prostě při tom závodu spíš prostě 3 hodiny, tak když já 2 hodiny usínám, tak to není jako ideální. To není ideálka, no. A to mám i za jako běžného jako provozu, jakože mi trvá dlouho usnout, ale zároveň... Jo, vyspala jsem se dobře, tak já jsem neměla žádný budíky, mě nic se nehalo. Vlastně s tím Javierem jsme jeli hodně rychle, a protože jsem chtěla jít s ním a on měl jakože datum, kdy se vrací do práce, takže tam jsme jako, tam mě jako ráno budil. Dělá mi kafe, tak to bylo dobrý, jo. Ti někdo zbudí krása, s tím, že jako, tak máš kafe, tak jako stanu. A pak, když jsem jela sama, tak to už jsem stávala, jak se mi chtělo. Občas jsem si říkala, že jako musím stát brzo, že jsem si třeba někam jako právě takhle někomu někde jsem třeba otevřela nějaký stodolu a tak jsem spala vevnitř. Jsem si říkala, bylo by dobrý ráno vypadnout a pak z těch, já nevím, 6 ráno si říkáš a když mě najdou, tak mi třeba pozvou na snídaní. Co se mi vlastně jednou stalo, než bych dostala pozvání na snídaní, ale to jsem spala ve Španělsku. Takový jako letní zahrádce nějaký restaurace a to tam teda přijeli chlapíci něco opravovat. Tak a nechceš něco a jsi v pohodě a jo. A hele, kdybys něco potřebovala, tak my tady máme auto.
To si mi vravela predtým, jak sme začali nahrávať, že si fakt chodila po domoch, asi klopala, otvárala dvere, snažila sa nájsť nejaký priestor. To sa mi stalo asi dvakrát nebo třikrát. To máš takový, že opravdu třeba opravdu by byla někdy zima a když jsi v nějakém takovém jako místě, kde víš, že jsou takové jako nějaké chatky, tak zkusíš prostě jako se podívat. Když máš, já mám třeba to jako mentálně tak jako, že já nemám jako morální zábranu, protože prostě už to místo nechám v perfektním stavu a že tam prostě nic jako, víš co. Což se mi teda jako jednou nestalo, jednou jsem rozbila omylem okno. Naozaj? Ale já jsem tam nechala lístek s adresou, s e-mailem, ať mi to pošlou, že to bylo nějaká taková jakoby lovecká chata v lese a bylo tam otevřeno vlastně a myslím, že to bylo i záměrně, že tam vedlo vlastně Camino do Santiago a že tam vlastně nechali poutníkům, když je chytne a mě chytla strašný, ale strašný jako liák a ono pršelo i druhý celý den. No a já jsem zjistila, že tam vlastně je takový jako přístavek a z té hlavní místnosti, která byla odemčená, tam vede okno a v tom přístavku žije dřevo, až bych se mohla zatopit. A tak jsem tam takovým systémem začala jako krást dřevo. A akorát mi to okno spadlo. Tak jsem tak chviličku váhala, protože já ty lovce nemám moc ráda. Já jsem vegetarián, respektuje teďka vegan. A tak to mám tak jako, že ty lovci nejsou úplně jako moji kámoši, tak jsem si říkala, že je to taková jako rebélie. A pak si říkám, Jano, kdybys to udělala jako záměrně, tak to je rebélie, takhle si akorát omlouváš jako vlastní chyby. Takže jsem tam poctivě jako napsala a i mě potom napsali zpátky. Hej. No, hrozně byli pobavený, víš co, a jsem se tam jako omluvila, že prostě jsem to, oni i snad jako chápali, protože tam to přišlo celá, jakoby proto ten e-mail, která to byla noc, že opravdu pršelo celou noc a celý den. A jsem napsala, hele, já jsem tady vám prostě vysklala o milém sklo, jsem vám tady kradla dřevo a mě byla fakt strašná zima. A tak jsem to jako vysvětlila, nechala jsem tam teda e-mail, ať, že to zaplatím, ať mi pošlou prostě to a chlapíci mi psali, že to nějak upravili, že jako, ať mám jako příjemnou cestu, ať dojedu a že všechno v pořádku. A nechtěla jsem, aby měli oni pocit z toho, že tam jako někdo jim něco vničí. Chtěla jsem, aby viděli, to opravdu bylo jako znouze. To je, taková. Je to také milé, je to také fair. No, ale uvědomila jsem si tam vlastně, od té doby se trošku bojím. Já jsem se do té doby vůbec nebála a tam jsem začala bát. Jsem si uvědomila, když člověk opravdu je v nějaký nouzi, čeho je všechno schopný, jako tady... Kradnout paní, dřevo. Paní, to je paní archeoložka, tady krade dřevo a sklí okno. Tak z čeho je schopný třeba člověk, který je jako pár dní třeba jako nejet, nebo prostě třeba závislý na jako nějakých drogách a tak, jakože... Což pak se pak odehrálo ten jeden příběh, o kterém úplně asi nechci mluvit. nikomu dalšímu, ale... No, že si člověk vlastně uvědomí, že když někdo je opravdu jako v nouzi, že asi není úplně těžký jak bych to řekla, že ta naše touha po vlastním zachování je prostě silnější než který jako zákony a morální prostě nějaký zábrany, svědomí zábrany prostě, že když je prostě zima, máš hlad, tak se jako fakt někomu jako do toho baraku loupeš. To jsem si nikdy neudělala, pozor, jo, vždycky tam bylo otevřeno. Nikdy jsem se jako někomu nikam... Bez stopy, nikdo to ani nevěděl. Ale to jsem zase nechtěla úplně bavit teďka. Nevadí, to je... Ako je to, mňa to len fascinuje a to isté sa mi stalo v Norsku raz, že som tam išiel, došiel som na úplne také iné miesto zapadákov a som tiež sa snažil, keď som videl nejaké budovy také opustené, že či sa tam nedá vojsť. A nebylo? Ne. To mne překvapuje. To bolo všetko zamknuté. Všetko bolo zamknuté, no. No, ale tak jo... No, jako nenavádím k tomu, jo, to bylo spíš takový, že opravdu, když, jak jsem byla pomalá prostě, no, jak jsem to tak nějak jakoby jela daleko pomalej, když jsem si myslela, tak pak jsem měla docela zimu, no, ke konci. V případě nudze se to dá, jinak neodporučáme. To byl pro mě novej level, jo, to jsem si třeba nikdy neskusila a vím, že třeba ten kamarád, co jel tu Kanadu, tak on má nějaký blog a on tam dokonce i popisuje, že ho tam občas někdo našel, když mu tam spal někdo v nějaký stole, prostě spolkovnící týpek a pak najednou zjistil, ten týpek je Čech, který emigroval do Kanady v 68. A tam vím, že to jako dělá hodně, že občas takhle jako u někoho přespí v nějaký jako stole nebo tak, jako, že, když tam je, nebo v nějaký zbořenině.
A to já jsem tenkrát, když jsme pojeli ten Zéland, ještě byla taková, jako, že ne. A tam to nebyla potřeba, no. To vůbec bych nikdy, jako. A teďka najednou si říkáš, ježiš, Maria, to bude tak o 5 stupňů víc než tady venku, ne? To se oplatí, to co mi zachrání život. No. Načala si svoje stravovacie návyky, že si bola alebo si vegetarián, mm-hmm, a plánuješ byť zase vegán. Mm-hmm. Bavili sme sa, že je to skôr z takých morálnych, z morálneho hľadiska, mm-hmm, voči zvieratkám. Ako sa, nemala si problém počas trasy dodržiavať ten tvoj ako keby zvyk alebo tvoje stravovanie? No, já jsem vegetarián od roku 99, takže už z okay. 90. let. Takže už prešlo pár takže, rokov. Takže jako nemám vůbec jako problém nic jako tak jako že bych a zároveň prostě to vegetariánství jako jednoduchý, no, těstoviny a prostě houby a sýr a tak. To vegetariánstvo ještě ano, to se dá, že bez mesa. Veganství jsem já jsem byla veganem dřív, pak jsem to nějak přerušila v Kanadě a já jsem vlastně nejela ty traily jakoby na veganský stravě. Mm-hmm. A teďka právě jsem tak jakoby trošku zhnusená z toho, jak se tady tu Evropu opravdu likvidujeme tím tou výrobou živočišnou a právě jako to týče jako mléčných produktů, opravdu to je dost hrozný, no. Ty divočiny v té Evropě není moc a člověk si prostě uzurpuje tu planetu sám pro sebe, to je jedno, to je takový dlouhý téma. Je to taká téma, ale, hej. Takže až teďka jsem se rozhodla, že vlastně, až to dojedu, takže se vrátím k tomu veganství, mm-hmm, že právě na té cestě to je takový komplikovanější, šlo by to, ale já jsem prostě líná, no. Je to jednodušší prostě jíst vegetariánsky. Není to o tom, že by člověk nemohl, ale je to o tom komfortu a já jsem jako nějak se nepřekonala, ale teďka si říkám, to se jako vynahradím. Je to určitě komplikované, já sám vím, že to akože hľadať vegánsku stravu v nejakých malých obchodíkoch po dedinách je komplikované, lebo čo tam sú tam vajíčka, s čím ja osobne nemám problém a potom je tam klasické mlieko a šunky, salámy a takéto veci. No, tak jako veganská strava jsou de facto těstoviny a nebo třeba brambory a tak, jakože ono vlastně i velice základní, jako věci jsou veganský a dají se nakoupit, akorát, že musíš vařit. A to je právě u mě ten bod úrazu. Já jsem třeba veganka byla, jsem byla na té Maltě, že jsem měla prostě nějaký pravidelný režim, chodila jsem nějak normálně do práce. Když teda kamarádka, ona se tam teďka otevřela bistro veganské na Gozu a ta se vždycky smála, že já jsem chodila do práce a třeba jsem jako jedla tak jako konzervu cizr, víš co? Nebyla jsem si vždycky úplně jako našla jsem tu energii vařit jako vždycky, ale právě, že máš jako nějaký pravidelný režim, tak je to hodně o tom vaření, no. Jakože tak samozřejmě třeba tady v Brně, no, v Praze se dá hodně najíst. No jasně. To je taky to jako o penězích, jo. Zase myslíš chodit každý den úplně asi si někam na oběd. Ale no, je to spíš o tom morálce, no. Že i třeba s těma bramborama by člověk vlastně jakoby přežil v pohodě, ale že by se mi chtělo prostě třikrát denně vařit brambory, nechce. Veď to, ale zvládala si to v podstatě. Jo, já jsem teda no, na vegetariánský stravě úplně jako bez problémů. A třeba ten chavit, co se mnou jel vlastně těch 2,5 týdne v tom Švédsku, tak já jsem si myslela, že je třeba vegetarián, protože prostě je vegetariánský jako celou dobu a on mi pak řekl, že vlastně akorát, pak jsem ho přistihla někde jaký jako, řekla, že to je veganský hamburger a on ne, to je normální hamburger. A já byl, wow, já jsem nikdy neviděla jíst maso a jsem si myslela, že jsi vegetarián, no já jsem nechtěla jako ať, jakože vím, že ty jako to maso nejíš, tak jsem to nechtěla před sebou nějak jíst, tak řekla, wow, tak to je hodně ohleduplné. Ale že i takovýhle sportovec prostě, kdo jezdí závody ultra, tak v pohodě neměl s tím byl žádný problém jako se starat vegetariánsky. Spíš naopak si myslím, že to je dobrý. Tiež si myslím, že to je také prirodzenejšie pre telo. Ja sám viem, že po tom mese som mal vždy taký ťažký žalúdok, bol som unavený a proste nešlo to, jak by som chcel, aby to šlo, ale odkedy som teraz počas behov si dávam tuňaka, lebo je to také pre mňa, že dá mi to takú inú energiu a ja sladké akože nejem, takže to je jediná taká výnimka, ale keď si varím doma, tak väčšinou alebo 100% je čisto vegánske, vegetariánske a fakt cítim sa lepšie kvôli tomu a fakt cítim, že to je kvôli tomu. Já to nedokážu ani porovnat, protože já jsem opravdu od svý puberty ještě v základní školy jako vegetarián, takže ani vlastně nevím, jaký to vlastně je, když cítí člověk maso.
Ale mě stačí teda dát si, já jim hodně, no, jim často hodně, no, se vlastně jim pořád. To poznám. Vždycky jsou takový dva typy lidí, jakože, kdo mě vidí a řekne, jo, ty jsi jako vegetarián, jo, na vegetariána to vypadáš jako pěkně a naráží na to, že nejsem úplně jako nějak jako moc hubená, naopak. A pak zase lidi, co mě znají, jak jako jim a kolik toho sním. Ty jo, tak jako na to, kolik toho sníš, to ještě jako vypadáš docela pěkně. A tiež také veľké dávky máš, predpokladám. No, jedl. Spíš, no podľa toho co, ja spíš tak jako pořád něco jím. Aha, ani že... Tak, jako, že no, non-stop. Uh-huh. Ale teďka třeba, ja som teda ešte nekontrolovala svůj účet, ani to nechci vidieť, kolik jsem jako projedla na tý trase, ale mám pocit, že hodně, no. Že jsem jedla tak opravdu jak puberťák prostě, mm-hmm. jak klučina v pubertě, že to non-stop, to jako jen do sebe. Mě už pak třeba i jakoby vlastně ve Francii, už na tom jihu jsem šla hodně jakoby hlavou jako dolů. Pak mi teda ve Španělsku opravili kolo a zjistila jsem, že ono, když má člověk novou kazetu a dokáže přihazovat, tak najednou se jako jede líp. Mm-hmm. A jsem pět trenéje přijela s tím, že mi nešly nejlehčí převody na přihazovačce. Což těž nie je příjemné. Když máš kolik? 12? Tak když ti 3 nebo 4 nejlehčí nefungují, tak jako se to... Tak, jo, a v té Francii jsem pak šla právě, jsem byla taková už jako unavená z toho všeho, což se pak teda zlepšila v tom Španělsku, hlavně tou úpravou toho kola, ale i z toho jídla, no, už jsem nechtělo jíst. Že člověk Aha. prostě jakoby jet pořád a já to mám tak, že já jako hodně ráda jim mm-hmm. a kolikrát si říkám, jo, že mi z tý postele po ránu dostala není to představatý snídaně. Ano, to poznám těž. A teďka jsem najednou jako jela s tím, že já už jako ani nechci prostě jíst a nechci ani vstávat, protože proboha zase budu muset jako snídat a už ani jako nechci vůbec nikdy. Tak to... Ale stíhala si doplňať všetko, čo si ako ano, keby spálila. Áno, áno. Veľmi dobře, no, nesúbila som, som ani kilo. A aj si si varila a aj si chodila do reštaurácií normálne? Většinou varila a pak vlastne to Španielsko, pak som jako hodne jedla venku, no. To Španielsko bolo levný, jako pro mňa, fakt to. A už je človek jako pak ke konci už nemá takú tú morálku, akože mít nejaký budget. Ale prostě po té Skandinávii a třeba té Francii, to Španělsko bylo jako nějak wow. Je dobré jíst z Norska do Španělska, ale i naopak, že jsi zvyknutá na ty ceny a potom přijít do Norska a vidět tam prostě. A já jsem první den ve Španělsku si dvakrát došla na oběd. A teď musím tam ty 3-4 chodový. Jsem vlastně nic neujela, jsem pořád jenom seděla a jedla. No, tak. Spravil bych som presne to isté, lebo papať treba. Dobre, čiže si vedela doplňať a stíhala si doplňať tú energiu, čo je dôležité. Áno, áno. Čiže v podstate si nemala nejaký režim striktný, že o 6 vstávaš, o 7 vyrážaš a bicykluješ až kým... No, režim som měla, ale ja som ho nedržela. Aha. To vždycky, jako, ja som každý deň som měla jako záměr vstát, jako. Ale prostě každý deň som ten budík jako snuzla, no. To... Mm-hmm. Je to něco jiného, když člověk prostě má třeba nějaký let, nebo třeba na tom Novém Zélandu jsme měli víza, že jo? A to jsme tam ještě jako do toho hajkovali a to nebylo, že jsme jako jeli, ale to jsme třeba jakoby stavěli a ještě jsme nechali jsme nějaké kola, že jsme třeba na vícedenní hajk. Mm-hmm. Okay. Tak tam je člověk časově omezený, to jsem jí v té Americe, tam jsem taky byla časově omezená. Zdravomezila tím, že jsem si koupila letenku. To je dobrý potom. Ale tady jsem to brala tak, že jak se mi chce. A musím říct, že to je vlastně těžší, že je lepší mít nějaké jakože časové omezení, protože potom člověk fláká a pak má sníh, no, v horách ve Španělsku. Ano. A kedy si vlastně začala a kedy si skončila, lebo si vrávila, že v Norsku bol polární deň? Mhm. A po Španělsku bol sneh, tak... No, dlouho, třeba půl týdne, no, 3 měsíce za týden. Začala jsem 8. augusta z Grenzia Kopself. Pak vlastně během 3 týdnů jsme projeli celou Skandinávii a vlastně posledního augusta na začátku septembra jsem byla vlastně v Dánsku. Tak jsem byla taková optimista, že to ještě takový optimista, že to zvládnu za ty 2 měsíce možná i míně. Že opravdu jako do toho bušíme jako solidně a pak, že jako když pojedu sem, tak se tu morálku udržím. No ale pak to stěžklo hrozně ten trail a
už jsem byla i unavená. Zjistila jsem, že pro mě ty dva měsíce jsou takový, jako že to opravdu jako vydržím, ale pak už po těch dvou měsících už kafíčkuješ, stáváš pozdě a už to je takový, jako že už jen to jako dojet a je ti úplně jako jedno, týden jsem jen tam. Což by nemělo, protože pak fakt jako mrzneš, no. No jasně. Čiže už si cítila, že už si ako keby unavená a nestíhaš nejak oddychovať, alebo to bolo čisto o tej hlave? Fyzicky ne, fyzicky som ako cítila únavu moc, to bolo o tej hlave, no. Mm-hmm. Už ti to třeba jako ani nebaví, protože vlastně, že třeba spát ve spacáku jako 3 měsíce. Já jsem si hloupá, nevzala sebou takovou tu vnitřní vrstvu, která se dá prát. Mm-hmm. A ono už to je pak docela jako prasečina, že jako se ti ani jako nechce to spacáku. Říkaj si boha, jako to jsem pokud ho doma čistila, zjistila jsem tam hodně třeba jako oleje z toho kola. Uh-huh. Vždycky člověk má tam lítku, tak to pak jako noci jsem se snažila jako mít vždycky, ale úplně se to nepovede a ten olej otřiš do toho spacáku a tak. Wow. Tak to pak dá hodně, jako ta hlava už jde pak dolů prostě těma podmínkama, no. Já jsem se cítila jako celá tak jako v rozkladu. A hygiena, to je téma, ktorá sa pri takýchto výletoch používa základ. Často. Stíhala si to, či jo, to je? Jo. Hele, ja to mám tak, že proste, když jako tu hygienu bych asi nejak jako neto, tak by mi hlava šlo háje a som to práve i videla jako na niektorých lidech. Třeba ten Anglán, co sa mu začal, ten Great Divide, tak my sme třeba niekam dojeli v tej kanadské části. A na konci dne, a on byl horko, a on prostě okamžitě jakože jde spát. Byl tak jako hotový z toho výkonu, že prostě musí si to. A bych v životě neudělala, jakože vždycky najdeš nějakou vodu a omej se, jak je můžeš prostě. A snaží se držet prostě nějaký řád. Takže pro mě ten řád je, když dojedu, tak postavíš stan a vaření, teplý jako do žaludku a plus prostě umýt se. A to je skvělá věc, to můžu doporučit. Já si všichni myslí, jak jsou skvělý ty vlhčený kapesníčky, což oni jsou do jisté míry, když jako není voda. Mm-hmm. Jinak samozřejmě ohřívám vodu a normálně se jako myju horkou vodou. I když je zima, tak se prostě to je nad vodu prostě není, že a mídlo. No ale občas nemáš čas nebo nemáš tu vodu, tak ty vlhčený kapesníčky, ale oni nejsou úplně takový, jako že by měl člověk pocit takovýho, jako že to. Tak dětský pudr. Takový ten v prášku. Mm-hmm. A to jsem právě viděla v nějakém videu o těch velkých hajkovacích trailech. Tam holčina ukazovala, že má prostě malý v dostičce prostě ten dětský pudr a právě do vlasů, jako ten vlastně suchý šampon, ale pak i jako na tělo a na oblečení. A to je úplně paráda. A to si dáš a to spláchneš vodou, alebo ne, len ne, si to dáš? Ne, popudruješ, víš co, asi takový, jako že se umáš těma kapesničkama, tu nevětší špínu a pak se vlastně zapudruješ, takže si připadáš jako hebku. Aha. Kůžky, tam vytáhne tu vlhkost, tebe a ten pot a tak. To zní dobré. Hele, limit je týden, no, u mě. Týden vlhčených kapesničků, pudru a umývání se v kastrůlku a pak už jakoby mám takový stav, jako že já už ani nechci existovat, jo, bych chtěla prostě neexistovat. A pak vím, že potřebuji sprchu. Když mám pocit, že moje existence prostě je úplně marná, že jako nechci být, ne, že bych chtěla zemřít, ale že nechci být, tak vím, že nechci být v tom těle a že to tělo musím pořádně umýt. Áno. A ono možno aj ten pocit taký, že si v takej nepohode kvôli tomu, že nemáš sprchu, ťa nejak tlačí k tomu, aby si si a môžem si buknúť ubytko a tam je sprcha a toto, že tak ťa to láka, jaké by. No, ja som sprchu řešila hlavne v kempech, to som vlastne Nemecko a Francie, som byla párkrát takhle akoby v kempu, že tam si vypadá človek. No, ten týden, ja potrebuju si vypadať to. A v tom kempe si bola aj ubytovaná, keď toto? No, tam sa pekneš stan, jo. To nejde. Ja len sa pýtam, lebo poznám. Jo. A ja som to tak sem tam robil, že len prídeš sa osprchovať do kempu a ideš preč, vieš. Ale to sme ďali jednu vec Skandinávii, ale to sme chvátali vyloženie, tak sme sa domluvili s holčinou, že nám dá proste žetony proste na vyprání. Uh-huh. A že proste takové bolo brzo, nebo třeba 11. A my úplne ako, že my chvátame, ako, že opravdu potrebujeme ako ujet. A holčina je v pohode, takže no, nakonec sme sa tam stejne ako zdržili až niekde večera, jo, sme tam moc neujeli. A dá sa to aj po tajomky robiť bez toho, že prídeš na recepciu. To ja zase jako nemám takovú jako potrebu. No, to ne. Uh-huh.
Tak jo, jediná jakože důležitá. Když to člověk prostě nedrží, tak čím méně se o sebe staráš, tím dřív ta hlava odejde. A já mám takový pozorování, teda jsem zjistila u těch trailů a hlavně teda na základě toho Amelenu, jsem vlastně nikoho nepotkala. Jsem jediný Javier byl. Aha. Jediný člověk, který jsem fyzicky potkala, že by ten samý trail jel. Pak ještě ve Francii v kempu jednoho Belgičana, takového mladého vojáka. Ten jsem se okamžitě stala jeho idolem, protože on byl asi 3 dny a právě v tom kempu se rozhodoval, jestli pokračoval, jestli bude taková hruza dáva, nebo jestli pro něco jiného. A on zjistil, že já to jdu od toho nerozkážu, vlastně od toho nerozkážu, je to samý. Wow. Tak úplně jakože, ty krás. Wow. A tak to byl vlastně jediný člověk druhej, pochavím. A pak vlastně ještě jednoho kluču na severu, ale ten, já jsem měla vlastně první den dolů a on jel první den nahoru. Mm-hmm. A to jsme se pak jako nás nedohnal, takže jsme se nepotkali už. No a to jsem vypozorovala na základě toho Améru, že když takhle někdo nedojede, tak jsou to většinou jako mladí chlapi a silní sportovci. Že to opravdu není o tom těle, ale o té hlavě a že takový, tam bylo několik prostě mladých klučinů, byl tam třeba 2 Švýcaři, byl tam ten Anglán, byl tam 1 Američan mladý a nikdo z nich to vlastně nedal celý. Protože prostě po nějakým čase zjistíš, že ono to není tak rychlý, že si říkáš, jo, jsem jako namakaný silný borec a teďka to tady přijedu a ono to pořád tam nejseš a pořád tam nejseš a ještě tam nejseš a že nejseš ani v půlce, ani ve čtvrtce a pořád tam nejseš. Mm-hmm. A ono to tak jako deptá, si myslím, hodně, když má člověk ty ambice a hlavně to je taky o tom, že když nejsi zvyklý kempovat a opravdu jdeš s tím, že jako pojedu co nejrychleji, že pak se někde ubytuju a třeba to ubytko tam jako žádný není a musíš kempovat, tak a ty se o sebe nestaráš, tak ta hlava odchází rychle. Mm-hmm. Důchodci a ženský, no, to jsou nejlepší. No, je tak. Když to není závod, závod je něco jiného, že jo, tam pak ta mentalita toho závodníka je zase jiná. Ale nezávodně si myslím, tenhle si dlouhý trail, tak starší lidi a ženský. A kvůli čemu to je podle těba? Že fakt ještě... Podle mě to ta ambice, no, že když jsi takový jako malý borec a ono to opravdu je dlouho a ty si musíš takhle, ty si v tom musíš ztratit. Mm-hmm. Ty vůbec nesmíš, a to právě kvůli tomu to člověk i dělá, že ty vlastně opravdu žiješ v tom okamžiku a ty nevidíš ten konec ani začátek a je to jedno, ty si jako plyneš jako s tím trailem a nějak v tom žiješ. Ale když si řekneš, jako máš ambici to projet co nejrychlejc a ono jako pořád to nejde a pořád, jako, že každý se tom trápíš, tak a pořád tam vidíš ten konec, pořád se upínáš tomu konci, tak to hodně asi nahodává. Ty nesmíš tam ten konec vidět. Mně se to třeba právě takhle stává, když už jsem téměř u konce, tak už to je vlastně nejtěžší, protože už tam ten konec jako nemůžeš nevidět. Už se jako nestratí, už tam neplaveš, už tam jako víš, že už jako někam dojíždíš, tak už to pak je každý den vlastně ke konci těžší a těžší. Ale no, musí to být jako, že takový jako už jako život, nemůžeš to brát jako, že teďka tady jedu a to je co nejrychleji a v tom cíli. Čiže fakt jako, že riešiť tu a teraz, že dnes idem a musím si to užívat hlavně asi. No. Není to závod, no, jakože prostě je to něčím jiným. Jako opravdu žít v tom přítomnosti, prostě být spokojený tam, kde seš. A... No ale mala si cíl to dát za 2 mesiace, dajme tomu, taky možno podvedomý. Objektivní, no. A keď si zjistila, alebo keď si uvedomila, že za 2 mesiace to nedám a nakoniec ti to trvalo 3,5 alebo 3 mesiace a 1 týždeň. No, ale musíš si přehodnotit to svý ego, jako. Mm-hmm. Že já jsem opravdu měla tu jako ambici, to je jako relativně taky rychle, ale pak to prostě nešlo a buď to bych teda to pokoušela dál a jakože chtěla bych být co nejrychlejší a pořád to pokoušet a tam si myslím, že bych asi narazila. Mm-hmm. A nebo jsem prostě přijmula to, že ten trail je takový, jaký je. A že když tam prostě denně tlačíš několik hodin, tak to opravdu jako tam takový záležitosti prostě neujedeš a že se prostě jsem si říkala, že já se můžu vykašlet, to dělám sama pro sebe a to chci dojet. Že to mi hodlám chvátat. A že věděla jsem, že kdybych to dlouho, jako, že kdybych to tlačila a snažila se to jako napnout. Není to závod, je tam, nebyl tam nikdo jiný, já jsem si nikdy nezávodila. Kdyby to byl závod, tak to bylo něčím jiným, že jo. Jasně. A ty, když nezávodíš, tak jako nejtěžší závod je sám se sebou, no. Tak to bych asi prohrála. Taký boj za svojou hlavou asi, no. Jsem musela vybojovat boj o tom, abych jako nezávodila, no. Abych opravdu jako jela
Mm-hmm. Jak se mi líbí. A fakt si to užívala, že mala si z toho radost, že si tam. Jo, občas jo, no. Občas. Ne, jo, já to miluju prostě, to je okay. Super. Mě baví i to, když mi to nebaví, tak je. Mm-hmm. Jinak bych to asi nedělala. Tak jo. To je dobrý mindset, dobré nastavení té mysle, že je fakt vieš, čo chceš, vieš, prečo si tu a že to chceš. Jinak o tom nastavení mysli, jo. Tak já jsem si uvědomila, jak strašně krutě je důležitý právě na tom Novém Zélandu. Protože já jsem měla hrozně natrénováno asi na tu Great Divide, já jsem nikdy nic nejela, tak já jsem to dělala tak, že jsem si občas, když jsem šla třeba spát, tak jsem si představovala, jako jak prší, jak mám promoklou bundu, všechno, teďka tam nechci někde kempovat, protože tam všude samý medvědi, já mám rozbitý kolo, takže na něm nemůžu jet a takhle tlačím prostě 2 dny. A takhle jsem si úplně jako připravovala na to nejdrsnější a že to prostě dám a že to. Aha. No a ta Great Divide pro mě byla právě jako relativně i lehká, protože jsem měla takový jakože mindset toho, že to je fakt jakože drsňárna největší. A nakonec to bylo jako v pohodě relativně. No ale pak ten Nový Zéland, který jsem měla pár měsíců potom, jsem si říkala, tak jsem tam byla, to je taková pohodička, easy peasy, já jsem velká borka, přijela jsem takhle v pohodě, kde divá, tak no i zelám to jako s prstem v nose. No a teďka my jsme začali první den a to je 90 kilometrů po pláži a ty kráso, hej, normálně to kolo se bořilo toho písku, i když to bylo jakoby stvrdlý ten písek, takže se dalo jet, ale nebylo to nic příjemného. No ale hlavně jsme měli čelní vítr, ale jako hroznej. A my jsme se pohybovali nějakých 8 km za hodinu. A já úplně kurník, jako co je tohle. Wow. A ta hlava mi šla, to, jako, to mi dalo zabrat. No. Tak jsem si právě musela uvědomit, že jako ono to tak jako lehký, ten Nový Zéland takhle zase nebude. A že to vlastně nemůžu si myslet, že když člověk jakoby má za sebou něco, že to on to bude prostě jednodušší a brát to, takže jako s prstem v nose, no, on tak jako nebylo a to mě docela vytrestalo, ten Nový Zéland, jakože jsem si říkala, co asi jako borka největší. Ten Nový Zéland bude v klidu, no a teďka ty krása, po tom písku, po té pláži, ty. No, to bylo něco. Toto, čo si vravela, že si predstavovala tie zlé chvíle, že čo sa môže stať, že máš pokazený bicykel, že proste prší, že máš premoknutá si všetko. O tom som počul presne, že ťa to tak, aké by pripraví na to zlé, čo príde a že keď sa to stane, tak vlastne si na to nejak pripravená. To budem robiť. Je to úplne, ale dáva to zmysel. Jo, je to opravdu o tý hlavne, no. Ja som to ani neviem, jestli třeba to je doporučil, aby to tak jako napadlo, že bych se jako měla na to připravit. Mm-hmm. Protože oni mi vždycky jako všichni říkali, a to by se jako tam něco rozbije. Já říkám, no tak jako umím spravit píchlou duši, víš co? Mm. No a to jistě rozbije něco jiného. Já říkám, tak asi budu muset tlačit, no. Mm-hmm. Nebo tam kolo nechám a půjdu, no. A takhle jsem se na to připravovala, že tam ta možnost je, že vlastně nejsem jako tak vybavená a nedokážu jako. Jako některý závody na tom kole jako opravím, to zase nejsem úplně jako to, ale to nějak jako, nemám k tomu nějaký předpoklady, že bych si, nejsem jako MacGyver, takže jsem věděla, že jako, když se mi tam něco jako opravdu stane, tak jsem v průšvihu, tak jsem se na to připravovala hlavou, no. Lebo ja som ten človek, že ja si predstavím nejaký dlhší beh alebo niečo a si všetko predstavím úplne cukríkovo, že je dobré počasie, že proste dobre sa mi bude behať, nič ma nebude bolieť, žalúdok bude v pohode, hlava bude v pohode, budem si počúvať podcasty, super, naučím sa niečo. To je cesta do pekel. To je cesta do pekel. Presne, čiže musím zmeniť mindset a nemôžem byť taký musíš žiadne ružové okuliare. No, musíš si spravať nejhorší, ne? To nejlepší, víš co. Pak je to práve všechno takový, akože rainbows a butterflies, když si připravíš na to nejhorší, tak už pak ti jako něco tak jako, nevím to. Tak, to budem robiť najbližšie. Koľko si reálne hodín strávila na bicykli denne? Záleželo. Já jsem měla takový cíl, abych to jela jako když pracuju. Jako, měla 7,5-8 hodiny. Okay. A někdy to bylo na začátku třeba s tím chavím, to bylo občas i díl. A potom to bylo třeba 4 nebo 5. Jakože, ono vlastně jsi celý na tom kole, ale jak pořád někdy zastavuješ. Mhm. Tak, ona se to jako načítá a načítá a načítá. Minutka tam, no, minutka tam. A to se nezdá, no. A já jsem se právě hodně uvědomila, já jsem třeba nikdy nezávodila na tom kole a uvědomila jsem si ten jakoby rozdíl. Když jsem právě třeba jela s tím chavím, tak my jsme jeli fakt jakože vedle sebe, nebo já i za ním jsem jako driftovala, co se tady jako nevyžijí toho, že jo.
A já třeba jakože občas si před kopcem sundám bundu a na kopcem si ji nandám. A já jsem zjistila, že on to jako fakt nedělá. A že já, když to nedělám s ním, tak se potím. Mm-hmm. Mám takový dobrý jako oblečení jako on. Ale že jako zase nezdá, ale to je, já než si nandám jako bundu nebo sundám, tak on už je zase někde jako v prčicích. A takhle vlastně, no, je to... Sa to nazbiera. No. A na bicykli ešte viac sa to nazbiera, lebo pri behaní ešte sa to dá nejak dobehnúť, ale na bajku, keď v jazde niekde proste ťa predbehne, alebo spraví si nadskok. No, je to Ten čas jsem trávala jakoby celý den na kole, ale bylo tam opravdu velký rozdíl v tom, kolik jsem ujela a hlavně třeba na tom severu jsme opravdu měli jakože dlouhý dny, byť tam vlastně nebyl to polární den, protože vlastně slunce už jako vyzatá horizont, ale bylo tam pořád vidět a to vydrželo, já nevím, třeba první týden, že tam vlastně nebyla pořádná tma, to jsem měla až pak ve Švédsku. Myslím, že jsem měla první pořádný tmu, první den ve Švédsku. Pár hodin. No, ani ne. A pak vlastně čím jdeš díva, a pak třeba to Portugalsko, to už jo, Španělsko, to už bylo zase naopak, že prostě ty dny jsou strašně krátký a ty máš pořád, a už jsem třeba jsem snažila, když to šlo, nebo to nějaký jako terén, a nebo to tam nějaký pěkný, což úplně zase bylo, tak jsem se snažila jít i třeba jako za tmy. Ano. Pýtám se preto, lebo si vravela, že dobicykluješ, spravíš si stán, postavíš si stán, spravíš si jedlo, že či si stíhala všetko tak a v podstate jo. Si mala ten režim, že si tých jo. 8 hodín sa snažila jo. Byť na bajku a potom tá logistika a spánok. Mm-hmm. No, vždycky sa tam jako, ja som třeba nahoře ve Švédsku mi nejak ani jako nešli pořádne data, tak to bolo super. Mm-hmm. Jo, a to je třeba téma, jestli máme ešte čas. No, jasne. Tak, ja som Ameriku i Nový Zéland přijela bez internetu. Já jsem neměla ani simku v tom Averu. Naozaj? Jo. A takže jsem tam vždycky měla Wi-Fi každý třeba 3-4-5 dní, když jsem byla v nějaké civilizaci. Mm-hmm. A musím říct, že to bylo super, protože teďka jsem tu Evropu jela s datama. A mě ta cesta, ta Amerika, mi dala něco, co jsem třeba vůbec jako nečekala. Já jsem s tím do toho nešla s žádným jiným očekáváním, což je taky dobrý, než jako mít nějaký jakože adventure a být v nějaký přírodě. No a mně se tam stalo něco, po čem to teďka jako nevím, co to je. A já jsem jako velice racionální vědecky uvažující člověk, takže já si myslím, že to je nějaká chemie v mozku, která člověku pomáhá při výkonu. Kdybych nebyla tolik racionální, tak bych řekla, že to je asi tam člověk, nevím, nějaký jako pocit spjatosti s něčím jako bojským. Mm-hmm. A no, já jsem pak došla do takové fáze, že jsem měla pocit, než jsem poskala tu Stacy, když jsem jako jela hodně sama, a, tak, že mi něco jako pomáhá, ale jakože tak, jakože opravdu to nebyl pocit, já jsem věděla, že jako nejsem sama. Já jsem věděla, že ty věci se mi dějou se záměrem a že věci se mi dějou tak, jak se dít mají a že prostě, no, úplně absolutně jako fantastický. A já jsem třeba pak dojela s tím, že se ze mě stala jakoby trošku z ateisty agnostik, jsem si takovou říkala, tak to ví, co to bylo. Teďka se na to koukám tak, že asi ten lidský mozek funguje tak, že když jsi opravdu v nějakém fyzickém přepětí a třeba v nějaké divočině přírodě, tak asi tam začne třeba nějaký proces, který prostě ti pomáhá jako tě udržet. Mm-hmm. Myslíš si, že opravdu jako to má smysl všechno. No a bylo to hrozně pěkný. A třeba teďka se mi to neopakovalo, jako na tý European Divide Trail. A na Novém Zélandě se to opakovalo? Na Novém Zélandě já jsem tam jela s tím kamarádem. Aha, vlastně. A ke konci jsem měla trošku takový pocit, ale to už nebylo tak dlouhý, no, že tam jsem nebyla tak dlouho sama. A to je, byť jsem byla tak dlouho sama, tak myslím, že to bylo jednak tím, že teda jsem byla víc, byť jsem jela sama, tak tam máš víc těch vesniček a máš v kontaktu s lidma. A jednak to asi bylo tím, že jsem měla jako internet a že člověk jako dělá různý jako blbiny prostě a tolik si nevnímá, tolik jakoby nežije v tom tom. A myslím, že příští cestu zase pojedu bez dat. Ale jakože ne, jakože opravdu nechám i simku někde pryč. Jasně. Prostě dá to úplně jako, ne, že bych to vypnula, to já jsem to myslela, já to jako nedokážu vypnout. A je to aj také nerozumné, no, keď jdeš něco také? Že opravdu se zařídím tak, abych neměla internet. Abych nebyla ve spojení, abych tam byla fakt jako sama. To je velmi dobrá informácia, lebo
asi to je obmedzujúce, že aj ty teraz, keď si fungovala na internete a proste príspevky, Instagram, správy, všetko, tak nejak za prvé si nevychutnáš tu ten celý zážitok a za druhé neoddychneš si a nie si sama nikdy. Ale mne to paradoxne pomohlo. Ja si myslím, že vlastne takhle, tá Amerika bola iná v tom, že tam opravdu byli ako iní ako jezdci a bylo to fakt ako strašne krásne. Jako, kdo uvažujete o nejakým bypackovým tripu, tak akože ta Great Divide je opravdu akože great. Akože nádhera. Akože opravdu hodne si mi to líbilo. A tam jakože člověk ani jako nemá potřebí. A tady, jak jsem vlastně byla úplně sama, tak si myslím, že právě ta komunikace s lidma, já jsem dostávala hroznou podporu od lidí, jakože vlastně úplně neznámých lidí. A že to mě i trošku jakoby drželo to vlastně jakoby dojet. Mm-hmm. Že kdybych tam byla úplně sama, tak wow, vůbec nevím. Bylo by to mnohem těžší. Takže tam byl jakoby rozdílný trail a tady se mi ty data možná i hodily. Ale říkám, no, jakože příště to zkusím jakože bez toho, protože je to lepší v tomhle tom. A ten zážitek vlastně, já si myslím, že vlastně to je jeden z důvodů, proč jakoby velký náboženství mají poutní cestu. Že tam jsou islám, křesťanství, že tam je vlastně, jsou tam ty poutní cesty prostě do Mekky, do Jeruzaléma, do Santiago, do Říma. Že jako se v tom těle děje něco v té hlavě, co člověku má. Kdybych byla věřící, tak si myslím, že prostě to je Bůh. A já nevěřím v Boha, tak nevím, co to bylo. Tak si myslím, že to jsou nějaký hormony. Ale bylo to jako hodně wow, no. A to je těžko popsatelný pocit toho, že prostě všechno má smysl a někdo řídí tvoje kroky a že ti někdo hrozně pomáhá. A že v tom nejsi sama a že prostě je to prostě všechno skvělý. To je dobré zistenie. Ale zase nemala si internet v tej Kanade, v tej Amerike, v Kanade. Ale aj tak si to dala. Jo, no tak len máš, Wi-Fi máš občas jako v těch městech, takže jako jsem samozřejmě jako pustila. No hej, ale myslím tak, že nemala si tu podporu od lidí reálných, ale aj tak si to dala. No, že to, jako to zvládneš, tam to je pěkná trasa, to se ti chce. A nechci se jako zabíjet čas někde jako tím. A tam jsem i třeba jela a víc. Jako vím, že i třeba v tom výkonu se to odrazilo, že kdybych tady neměla ty data, tak bych taky byla rychlejší. Mm-hmm. Že prostě je to hodně zdržení, prostě člověk pořád jako nějaký. No a já jsem třeba v tom Améru měla pocit, že kdybych měla ty data, tak by to bylo super, protože bych tam hledala věci, třeba historii, okolí a kudy projíždím. No vůbec ne. Teďka jsem si myslela, že to právě bylo jako super, jak projdu tu Evropu a naučím se toho spoustu a vždycky někde budu a budu se jako googlit a na to nemáš čas ani náladu a většinou si nějak jako tam blbneš někde. Jako. No a jak se člověk potom, podle čeho jdeš? Ty máš GPS-ko? Alebo... No jasně, tu máš trasu pevně danou, to tady to bylo nahrané v Komutu, to je apka, tak tam akorát vlastně je potřeba dávat si pozor, aby člověk jako, měl pořád dost jako šťávy. A to samý vlastně jsem měla apku v tom Améru, tam jsem původně jela teda pod papírových map ještě, ale to jsem zjistila, že jako docela, že když jsi jako v lese, jako někde v Kanadě, taková oblast, která se říká jako Grizzly Highway, kde je nejvyšší výskyt jako divokých jako zvěře v celý Americe severní, krom vlastně... To by som nepovedal. Pobřeží prostě, víš co. Někde Aljašky, tak jsi tam uprostřed lesa a teďka tam vidíš v mapě, že tady jsou tři odbočky a ty vlastně nevíš, které vzít. Tak jsem si pak pořídila na to jejich apku. Vlastně s GPS-kou, no. A to ti vie fungovat aj bez internetu teda? Jasně. To máš že na máš to offline. Jasně, nemůžeš se pohledat na internet, ne. Si stáhneš, nahraješ. Perfektné. Wow, s tým internetom to je super vec. A v dnešnej dobe ja tiež sa chcem dostať do toho štádia, že nebudem musieť využívať internet a že nebudem chcieť využívať internet pri takýchto akciách väčších. A snáď to raz príde, no. No, je to akoby... Všechno má jakoby dvě stránky, no. Jako třeba ten internet je takový jakože hodně jakože inspirující, plus si to jako všechno zlehčuje, etc. Na druhou stranu mít ho přímo při tom cestování, takhle když člověk chce mít třeba na tom hodně jako vztahu jako k přírodě, tak ti to od toho jakoby odpoutává trošku, no. Tak.
A čo ti dávajú tie veľké také akcie? Aj ten Europe Divide Trail, aj ten Nový Zéland, aj tá Amerika, že tak akože, čo ti to... No, tak člověk opravdu si jakoby čistí hlavu a máš jakoby jiný hodnotový žebříček pro tom. Mm-hmm. To možná ještě mi to, já už jsem tak jako docela jako ve svém životním stylu daleko od takového toho průměru a to mě možná ještě trošku oddaluje, že vlastně když ty řešíš takové ty věci, vodu a jídlo a tak, mm-hmm. tak neřešíš jako banality, jako to. A svobodu, hroznou svobodu prostě i pak třeba v jednání jakoby s lidma. A třeba se zaměstnavatelema, tak teďka s tím nemám problém, ale třeba jednou jako jsem byla takový, to jsem se vrátila právě z tohohle Zélandu a nějak jsem se odebrala do Norska a dělala jsem někde na hotelu chviličku jenom jakoby v létě nějakou sezónu. Mm-hmm. No a to bylo strašný, to byl takový hotel pochybný, to vedli nějaký Belgičani a docela tam jakoby zneužívali toho personálu a ty máš jako prostě ty, a já úplně, no takhle ne prostě, to ani náhodou a takhle přesto nejde vlak. A to, že buď to vypojete podle jako, tady, jako toho, jak to má být, anebo já jako jdu. A ty lidi jsou úplně zvyklí a máš to sebevědomí prostě a víš, jo, víš, že jako, no, je to hodně velký takový kick jako do života. A jednak a druhak prostě opravdu jako neřeší nějaký blbosti, jakože takový, jak se třeba jako člověk oblíká, je jako jedno. To úplně banalita. A možná by mi to už jako ani, možná by bylo dobrý, kdyby mi to jako jedno nebylo, že jako, možná bych měla být trošku víc civilizovanější. A... Myslíš, že také zážitky a také zkušenosti robí nějak toho člověka lepším? No, jako z mýho pohledu lepším, jo. Mm-hmm. Z pohledu okolí, nevím. Tak to je zlé okolí potom. Ne, to je jako dobrý okolí, ale jakože prostě víš co, no. Jakože hůř se jakoby začlenuješ, když máš za sebou takovýhle zážitky, tak se hůř začlenuješ do těch kolejí, která ta společnost vyjela a kde ideálně by ten občan jako měl být. Mm-hmm. Ty prostě nebudeš jako běžným občanem, když víš, že 3 měsíce v divočině prostě jako seš v pohodě, tak nebudeš jako mám vlastně hlavu, ale tak asi měla už i předtím takovou jako, že až že je člověk takový opravdu sebevědomý i prostě třeba jako v některých věcech a to třeba to okolí nemusí vnímat úplně jako dobře, jo? Mm-hmm. A, ale to je pravda, no. Mne to třeba jako sedí, no, že... Ale najprv som sa tak zarazil, že prečo by sa človek nevedel zaradiť s takými zážitkami, ale potom jasne, lebo keď sú ľudia, ktorí majú nejak zaužívané veci, zaužívané správanie, no. A že sa tak správa 90% ľudí. To je jedna vec a druhá vec je přímo potom vlastne tesne potom, co to dojedeš. Tak třeba teďka som bola relativne v pohode, ale třeba potom Ameru... To někdo popisuje a to je fakt jako přesný, že to máš jako, když se prostě vlastně voják třeba vrátí někde jako z nějakého Afganistánu nebo tak, jakože vlastně posttraumatický stres de facto. Ty nechápeš, já třeba takhle vím, že přítelkyně sestry, přítel se s ní rozešel, když se vrátil právě od někoho z nějaký mise a teďka se měli brát a ona tam řešila jako barvu sofa a teďka tam vidíš prostě, jak ty lidi jako trpějí a jaký je reálný život, nebo prostě, že ten život je prostě jiný než jen tady, co to. Tak ty máš pocit, že ty jako lidi nerozumějí a se dokážeš bavit jenom s lidmi, kteří prošli tím samým. A to máš právě i potom z těch třeba těch jako velkých trailech na kole, nebo i jako ty byli jeho nechápou. Ty vůbec nevědí, co jsi tam jako prožíval. A opravdu ten jakoby normální život ti přijde jako dost banální občas. A oni si myslí, že jsi jako strašně jako, že máš to sebevědomí, nebo že to je prostě tím, že jsi to. A není to, je to tak jako, že takový pocit, jako nemůžeš si pomoct. Ty nevysvětlíš člověku, že je opravdu jedno, jaký, jako máš vánoční výzdobu, nebo já nevím co. A nebo i prostě pak jako podstatnější věci, že jo. Ale máš takový jakoby nadhled asi. A zároveň teda pocit jako trošku samoty, protože vlastně ti nikdo moc úplně nerozumí. Mm-hmm. Máš takový, máš zážitky, které jsou jakoby nezdělitelný, no, úplně. Wow. A splnilo to celé tvoje nejaké očakávania, čo si mala?
pred tou... Pred víš, čo je základem štěstí? Nemať očakávania. Nemať očakávania. Ja nemám očakávania, když niekam jako vyrážim. A vlastne kromě toho, že budu trpieť. Okay. že si teklo, tak predstavuji, že to nebude lehký. A ty si vlastne predstavovala to, jak budeš zmoknutá s pokazeným bicyklom. Ja už som si nepredstavovala, to som si predstavovala tý Great Divide, tady som ani neměla čas, jak mm-hmm. se to tak odehrálo všechno rychle. Jsem vlastně končila v práci, teďka on to publikoval, říkám, no tak jako už vím, co budu podnikat tohle léto. Takže to bylo takové, jsem spíš řešila takové jakoby, jako letenky, vakcínu, ještě jsem si předtím byla na operaci s rukou, protože mám trošku problémy s prstama a takovýhle, mm-hmm. jakože, takže jsem neměla vlastně čas se na to ani nějak připravit a neměla jsem čas si vytvořit nějaké očekávání, což je super. Jako. Nemějte očekávání, jako je to skvělý. Si... do vody, do oceánu a no, začala no. si plávat sama. No, tak, to chce, to je skys, jako paráda, no. Já, jako vždycky nejhorší si splnit ten dětský sen, kdybych třeba o tom, kdyby to ta trasa byla publikována, bych jak dlouho a já o tom mm-hmm. sněla prostě x let. Tak, ale, no, je dobrý nemít nějaký, jakože, takový střídmý v tom, co to bude. A to si, keďže máš normálne zamestnanie, to si brala neplatené voľno na 3 mesiace? No ja alebo... práve nemám normálne zamestnanie. Lepšie, ešte lepšie. Krása. No, ja som teďka dělala na projektu a ja som videla, mne to vlastne úplne jako přihrálo do karet, protože my sme měli dvouletý projekt, v Irsku bylo nějaký dálniční jako silniční obchvat. Mhm. A plus teda pak ještě firma měla nějaký menší projektíky a já jsem viděla, že potom vlastně už jako nebude nic moc, že ona ta korona to všechno jako zdržela a že budou takový jako malý projekty. A mě se zase nechce úplně prostě kočovat různě kvůli tady 14 denním měsíčnímu jobu, tak jsem si řekla, že se to jako léto bemu jako volný mm-hmm. a že jako budu jezdit jako, že si projedu různý jako evropský traily. No a ten den konce té práce, tak bylo to vlastně publikováno. Já si říkám, tak kašlu na nějaký malý trailer, jedu tohle z toho, to přesně potřebuju. Wow. Takže to vyšlo tak. No a teďka vlastně do práce zase nastoupím někdy asi v půlce februára. Tam je nějaký projekt zase třeba na rok a půl. Zase nějaká silnice, mm-hmm. zase už jen bažina, rašlení ještě, super. Hele, my jsme třeba loni, jsme hrozně schvátali před Vánocema a fakt jsme byli venku. Teďka třeba děláš jako dokumentaci, ne? A teďka nemůžeš mít rukavice, protože prostě nemáš tu citlivost v těch rukách, ani si nenakleslenu, nenapíšu prostě s rukavicema. A teďka nám tam vlastně žilo, ty kráso. A teďka ty tam pro ně matláš ty bahně s tím sněhem mm-hmm. a pak to tam všechno jako dokumentuješ a zima prostě. A my jsme normálně tak jako nepracovali v takových podmínkách, ale my jsme nějak hrozně chvátali, tak jsme tak v tom pracovali. No a pak právě když tlačíš to kolo někde nějakým sněhem, říkáš si, to není horší než moje práce. No keď si to tak vie človek porovnať, no. že lepšie ako byť robote. Kdyby dělal v kanclíku, tak bych asi neměla ten limit, tak takový, kde ho mám. Laťku tak vysokou. Ale to, že jako moje práce spočívá v tom, že jsem buď to v bahně, nebo v rašelně. A většinou za deště a za větru. Úplně mimo komfort. Ty si to už naznačila, čo plánuješ ďalej konkrétne? Že či máš nejaké, tiež chceš nejaké dlhé treky dať, alebo... No, ja by si chtěla skúsiť rozhodne závodení. Docela mě to jako inspirovalo právě s tím Chabim. Jsem zistila, že on mě dokáže posunout dál. Mm-hmm. Už jsem se zaregistrovala na nějaký závod teďka, ale pak jsem viděla tu cenu startovního, která je vyšší než polovina ceny mýho kola. Tak to jsem si řekla, že jako na unsupported závod, kde vlastně ten pořadatel ty nedá nic jiného než ten tracker, takže to jako si asi dělají trošku srandu. Takže to přehodnotím a možná si dám tady jako v Čechách je teďka nový závod takovej, kde cena je taková jako přijatelná. Mm-hmm. A ještě tomu je to v květnu, je to v máji. A právě ten Chavi, ten závodník, který jsem potkala, jako kamarádi, tak říkal, že by mě právě jako vzal do týmu a má čas, takže možná zkusíme něco týmově, ale ještě jako nevím, no, protože vlastně, když teďka nově nasoupnu práce zase, tak mám zase vysvětlovat, že pak jako že
potřebuješ dovolenou tehdy a tehdy a je takhle dlouhá, že vlastně... Alebo po pol roku neplatené volno zobrať na pol roka. No, tak uvidíme. Jako nemám konkrétně v plánu nic, ale chci zkusit rozhodně závody, protože jsem si fyzicky jako nesáhla na dno a já to pořád jako chci zkusit nebo se tvojím přiblížit, tam jsem ještě nebyla. Jako. A prečo to chceš? To je taká, je to taká zlá otázka, ale mě vždy fascinuje, a kdyby to nechtěl, ne? Že prečo prostě člověk chce nějak zjistěvat, že kde má dno? No, tak chceš vidět, co vydržíš. Tak já třeba vím, že... třeba, když jsme jeli nejdelší den, jsme měli třeba nějakých 180 a to bylo právě 3,5 hodiny, jakoby včetně 3,5 hodin tlačení kola, což si myslím, že jako je celkem solidní, že by to bylo jitelný, tak bychom 3,5 hodiny jeli místo přinášení kola někde po pár kilometrech, takže bychom toho urazili ještě víc. A že pořád ještě jako tam byly jako hodně velké rezervy a že bych chtěla vidět, kde ty rezervy se čerpají. Kde bych je jako vyčerpala, že tak to... Tak to je jedna věc, tak to je ta, že asi je člověk trošku zvědavý na to prostě, co dokáže, a že jako dokáže sám se překvapit. No, já jsem teda zjistila jeden svůj limit, jo. A to teda, tak jsem zjistila, že nesním na posezení víc než jednu celou vegetariánskou pizzu, jeden veganský hamburger, talíř plný hranolků a jednu obrovskou zmrzlinu. Víc toho nesním. Tohle je můj limit. Ale to, co jsi vzpomenula, zješ na jedno posezení. Jo. Wow. To když právě jedeš nějakých, já nevím, 150 až 180 kiláků denně, tak... No, v takovém trénu, kde to hodně tlačíš, tak si myslím, že to ještě v pořádku. Ale víc toho nesním, jako to jsem zkoušela. To je dobré zjištění. Myslím, že mi jeden ten trojhránek tý pici i zbyl. Jako. Čože? No. Čože? To je neuveritelné. Tak to jsem zasáhla na limit teda. Tak mám, jeden životní limit mám jako tak odškrtlý. Dobre. Viem, že sme nespomenuli všetko, lebo fakt nedá sa tie tri treky tvoje, alebo tie tri zážitky sa nedajú obchať do jednej epizódy dvojhodinovej. Môžeme to takto nejak uzavrieť, ukončiť. Kľudne môžeš na záver niečo akože odovzdať, okrem toho, že si povedala veľa, veľa zaujímavých informácií a aj také viac hlbšie veci, tak môžeš niečo, že čo by si chcela nejak odovzdať? No rozhodne, jako když někdo má jako nějaký sen nebo ambici, protože ne každý má, jako, že by to, hele, dokáže to fakt kdokoliv. Jakože opravdu kempovat sám, jet někde na kole nebo jít, jakože opravdu, jakože a čím dřív, tím líp. A jako hozená, jak se říká, ne? Jakože když jako hodíš do vody, tak plave, tak tohle je to samý. Jakože nebát se toho, že pokud jako někdo o tom se tak... Já jsem vlastně začala po 30. Já jsem teda byla dost aktivní zase jinak předtím. Já jsem dost lezlinou, popolízala jsem a tak. A hodně jsme hajkovali. Ale s tím solo cestováním jsem začala vlastně až po 30. Protože jako je těžký jako někoho najít, když má člověk jako partnera nebo kamarády, tak jako někoho, kdo se jmenuje prostě 3měsíční volno. No, takže pokud jako máte takovýhle sen, tak jako do toho jděte. Je to jednodušší, než si myslíte. Jako opravdu, ale jako opravdu. Takže tak, to na závěr. V poslednom podcaste, alebo v predposlednom som mal, tak tam sme riešili tiež to isté a povedal, že proste treba začať, treba sa rozhodnúť, ísť a že potom to už je. Jde všechno proste. Jakože, no, kto to byl? To byl Verich, ne? Kdo říkal, ešte sa nestalo, že by to nejak nedopadlo. Wow. Takže tak. Super. Super, tak ďakujem, že si našla čas. No a moc ďakujem za pozvání. Že sme sa takto mohli stretnúť, porozprávať a možno inšpirovať ľudí ďalších a možno sa niekto na to vydá, alebo niekto, kto nerobil nič doteraz, tak začne. Jo, je to sranda. Ten život opravdu má jako spoustu rozměrů a neříkám, že to je jediný a nejlepší, ale pokud někdo chce prostě sportovat a cestovat a ten sport... s tím cestováním se prostě kloubí skvěle. Mm-hmm. Tak jako není to... Každý může, no, prostě. No. Tak jo, děkuju moc. Děkujem, čau. Ahoj, čau.
Tak a toto bola ďalšia a zároveň posledná epizóda podcastu Life v tomto kalendárnom roku. Verím, že ste sa niečo nové dozvedeli a hlavne dúfam, že ste sa inšpirovali a ste namotivovaní robiť aktivity, ktoré vás bavia naplno. Ak sa vám epizóda páčila, veľmi môžete ju zdieľať na Instagrame a Facebooku, takisto môžete dať sledovať Life Podcast na týchto sociálnych sieťach. Na záver mi neostáva nič iné ako poďakovať, že ste túto epizódu dopočúvali až do konca a verím, že sa budeme počuť aj pri druhej sérii podcastu Life. Ďakujem, čaute.